Kapitola 1. Knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 1. A vaše jméno? Nejmenuji se. Jsem nikdo. Jsem hůř než nikdo. Jsem krysař. Muž, který takto mluvil, stál se vzpřímenou hlavou před vraty domu, níž se do soumraku bělala ženská postava. Hleděl na ní svýma temnýma, pátravýma očima. Byl vysoký a štíhlý, štíhlejší ještě ve svém přiléhavém sametovém kabátci a v úzkých nohavicích. Jeho ruce byly drobné a jemné, jako ruce paní. Neměl při sobě ani zbraně, ani hole, ať se zdálo, že přichází zdaleka. Po cestách, jež vždy jste nebyli. Svíral za to něco dlouhého a ozdobného, co budilo zvědavost ženy, s kterou hovořil. Byla to píšťala cizokrajné práce, jaké dosud neviděla. Krysař, zasmála se žena ve dveřích. Přicházíte včas do Hameln. Není tu krysaře, za to krys je tu mnoho. Vysvětlete mi, krysaři, odkud se berou krysy? Nebývalo jich dříve, jak nám říkají. Je pravda, končila s úsměvem. Staří lidé míní, že svět je stále horší. Krysař pokrčil rameny. Odkud jsou, nevím. Jsou však v každém z vašich domů. Hlodají bez ustání. Hlodají dole ve sklepích. Hlodají tam, kde jich nevidíme. Stanou se však dotěrnými a stoupají pak výše. Připravujete hostinu, svatbu, křtiny, což já vím. Představte si, že se náhle při hostině zjeví krysy s dlouhými boltci a dlouhými kníry. Tento zjev kazí chuť, chápete přece? Ano, smála se žena ve dveřích. Při svatbě Kateřiny objevila se pořádná krysa. Ženích byl bledý jako stěna a Kateřina padla do mdlob. Lidé nesnesou nic tak málo, jako to, co jim kazí chuť. Odhodlají se pak povolat krysaře. Připravujete svatbu nebo křtiny? Otázal se krysař náhle, bez přechodu. Žena ve dveřích se zasmála hlasitě. Jste cizinec. Je zřejmo, že jste cizinec. Nejsem vdána, krysaři. Krysař se uklonil. To nevadí. Nijak to nevadí. Nuže, povolají krysaře. Krysař píská a píská, až vyvede všechnu havěť z jejich skrýší. Jde za ním jako omámena. Zavede ji do řeky, do Rýna, Dunaje, Havoly, Vesery. A dům je prostý krys. Krysař opět se uklonil a jeho hlas zachvěl se nějakou elegií. Žena mlčela, pohrávajíc si větvičkou jasmínu. Ale je-li tomu tak, nepomyslí nikdo na krysaře. Krysař, cizinko, je muž, který nezůstává, ale jde. Lidé vidí ho rádi přicházet, ale odcházeti vidí ho mnohem raději. Opravdu? Řekla pouze. Znělo to jako povzbuzení a snad to ani povzbuzení nebylo. Ale krysař chápal to tak. Bledé jeho tváře se zbarvily. Byla by to mohla pozorovat, nebýti temna. Cítím to, cizinko. Lidé nemilují krysaře. Bojí se ho pouze. Děvče zasmálo se opět. A čím to, že jdou krysy tak slepě za vámi, krysaři? Krysař ukázal na píšťalu, která oživla tímto pohybem. Je to zvláštní nástroj, řekl. Pohledla zvědavě na mluvčího i na píšťalu. Dotkla se jí lehce. Píšťala, řekla pak pohrdavě. Pěkná píšťala, ale nic více než píšťala. Krysy mají dobrý sluch a má píšťala dobrý zvuk. Oči krysařovi zapláli podivným ohněm. Děvče ve dveřích maně ucouvlo. Větvička jasmínu v její ruce se chvěla. Mám zvláštní nadání vyhánětí krysy, pokračoval krysař. Pískám občas na ní velmi smutné písně. Písně všech krajů, kterými jsem prošel. A já prošel mnoha zeměmi, slunými i ponurými, pláněmi a horami. Má píštěla zní tak tiše. Krysy slyší a jdou. Není takového krysaře mimo mne. Povím vám něco, cizinko, která se umíte tak zvonivě smáti. Nikdy jsem nepískal plným dechem. Byl to vždy tlumený zvuk. Kdybych pískal plně, ne pouze krysy šly by za mnou.
Krysař domluvil. Oči uhasly a svěsil bezděčně ruce s píštělou. Nemám odvahy, dodal po chvilce. Stalo by se něco krutého. Děvče stálo zamlklé a nespouštělo očí z píštěly a krysaře. Když krysař mlčel, řekla zcela tiše. Líbíte se mi, krysaři. Nežli přišel soumrak, viděla jsem ve vašich černých vlasech stříbrné nitky. Nežli jste promluvil, pozorovala jsem na vašem čele vrásky. Ale přesto se mi líbíte. Milovalo vás jistě mnoho žen. Snad, odvětil krysař. Nepamatuj se. Slova krysařova měla podivný a jímavý přízvuk. Děvče zvážnělo. Naklonilo se ke krysaři tak, že cítil téměř horký jeho dech. Líbíte se mi, krysaři, děla. Ale na vašem místě zapískala bych na píšťalu. Plně, vší silou. Víte, co by to znamenalo? Otázal se krysař temným hlasem. Já to nevím. Vím pouze, že mne časem pojímá úzkost. Hledím na svou píšťalu jako na něco, co mnohé zahubilo a ještě mnohé zahubí. A pak se usměji. Není to nic, než právě pěkná píšťala. Sama jste to řekla. A já nejsem více než krysař, který má odvádět nezvané hosty. Krysař, který jako Ahasver jde z města do města, z jihu na sever, ze západu na východ, a jako Ahasver nemám stání. Pobyl jsem zde příliš dlouho, cizinko. Ne, pravila, a pak šeptala tiše. Říkejte mi Agnes. Agnes, řekl. Mluvil měkce a hudebně. V jeho ústech vše nabývalo kouzla. Hleděla na něho napjatě. Odejdete záhy s Hamaun? Nevím, řekl. Není to v mé vůli a... odpověděl pohledem. Usmála se svěžím a čistým smíchem mládí a radosti. Znělo to jako zvony vzkříšení. Myslím, že tu máte co činiti. Je tu mnoho krys. A vážně jí dodal. Zůstaňte, krysaři. Neodpovídal. Zraky jejich se utkaly. Hleděla neklidně a tázavě do planoucího krysařova zraku. Větvička jasmínu chvěla se v její ruce. Mám milence, řekla. Krysař vzal jí za ruku. Nechci ho viděti, nechci o něm slyšeti. Vím, že je na světě mnoho šeredných věcí. Co je mi potom, nepřijdou-li mi do cesty? Nechci ho viděti, ale kdybych ho viděl... Hlas krysařů se smutněl a stemněl. Znělo to vážně a varovně jako hrana. Ne, vzdechla, ale nebylo jisto, co znamenalo toto ne. Ocitli se na prudkém spádu, kde nečiní se kroky, kde zbývá pouze led. Podržel její ruku ve své a nechal mu ji. Stiskl. Stiskl ji prudce a vášnivě, že by byla vykřikla bolestí. Opakovala přesto stisknutí. Tato bolest ji omamovala. Agnes, řekl. Znělo to jako otázka a jako prosba. Pohledla na něho a usmála se. Ano, řekla. A bylo zřejmo, co znamenalo toto ano. Bylo zcela nahé, bez ostychu a bez výhrad. A děvče ve dveřích podalo krysaři snídku jasmínu. Konec první kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola druhá knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dyk. Kapitola druhá. Byl to kout v dobrém hanzovním městě Hameln. Kout tichý a opuštěný, skoro jako by města nebylo. Těžké vozy nehrčely tudy s náklady zboží. Nehlučily tu trhy a nejezdili zde jezdci v bohaté zbroji. Ani procesí tudy nechodila. Pouze hlas zvonu zněl jsem z chrámu svaté Trojice v Hameln. Hlas vážný a zádumčivý. Ale z těch hlasů, kterým, poněvadž jsme je často slyšeli, zapomínáme naslouchati. Aspoň Agnes, otevřela-li své okénko, slyšela spíše jiné hlasy. Bylať pod jejími okny zahrada v květu, kde zpívali jí ptáci, kde vše bzučilo životem a úsměvy na její pozdrav. V zahradě bylo tolik vůní, z nichž kterákoliv dovedla opojovati. A Agnes se zdálo, že je květem mezi květy a vůní mezi vůněmi. Byl tu také dům s prejzovou střechou, starý a skrytý zelení kaštanů.
ale tento dům dovedl tak náhle zjasniti a otevříti se v slunci. Matka krásné Agnes, žena, znamená spíše nežli lety, smutnými příběhy, na které vzpomínala s hrůzou a steskem, chvěla se zimomřivě a ploužila se domem jako stín. Slunce a světlo ji lekalo. Prchala před ním jako noční pták. Ale Agnes nezdálo se nic lekati. Hleděla s důvěřivým úsměvem do příštích dnů. A krysař stále pobýval v Hameln. Vyháněl krysy. Byla to událost pro Hameln. Děti a staří provázeli ho na jeho cestách. Děti a staří divili se krysám, které šly za ním slepě do záhuby, fascinovány jeho píštělou, sotva více slyšitelnou pro dobré a počestné občany města, nežli vzdálené bzučení hmyzu. A vlny řeky přijaly krysy a pohltily je. Vlny řeky je přijaly a nesly je do moře, do vzdáleného moře. Nikdy už neporuší dobré chuti ctihodných kupců hanzovního města. Krysař vyháněl krysy. Ale kromě toho byl jiný důvod jeho pobytu v Hameln. Konec druhé kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola třetí knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola třetí. Sepp Jørgen, rybář, bydlel na břehu Vesery tam, kde se zbíhala s Havelou. Měl malý a chudý domek. Vedl život ubohý a nuzný. Lidé všech cechů v Hameln posmívali se ubožáku. Chápal tak příliš těžko. Byl to dobrý, ale těžkopádný hoch. Říkali, že se usmívá a pláče až příštího dne. A měli pravdu. Co se týče ryb, nebylo třeba myšlenek. Bylo třeba rozhodit sítě a čekat. Čekat se Pjörgen uměl jako málo kdo. Čekal trpělivě a odevzdaně. Dočekal se však málo kdy čeho. Říkají, že se tak děje těm, kteří odevzdaně a trpělivě čekají. Ale se Pjörgen nestrácel trpělivosti. Chápal, že den se musí podobat dnu a noc noci. Chápal, že se rodí někteří ke štěstí a jiní ke strastem. Chápal, že jsou páni v nádherných kožiších a krásných řetězích na radnici, kteří poroučejí, a že je chudina v temných vlhkých doupatech, které nutno poslouchat. To vše chápal, poněvadž to viděl po celý svůj život. Věděl také, že je nutno vyhnout se z cesty, jdou-li po říšské silnici opilí landsknechti. To všechno věděl, třeba byl nechápavý hoch. A věděl posléze, že se mu všichni posmívají. Druhové rybáři, děvčata v Hameln. Bolelo ho to časem a bylo těžko říci, co více bolelo. Svíral často pěsti a také srdce mu to mnohdy svíralo. A neštěstí, dík neblahému určení Seppa Jørgena, až příští den. A tak odcházeli klidně muži, kteří ho uráželi, a ženy, které by mohl milovat, mizely v dáli. Bylo to určení rybářovo. A neuniknete určení. A přece Sepp Jørgen byl statný hoch, silných svalů, pevných pěstí. Statný a ne ošklivý hoch. Hoch dobrého srdce a dobrých, poněkud zalekaných očí. Vše, co měl, byl drost v kleci, kterého úzkoslivě ošetřoval. Dovedl to, poněvadž to vše bylo jednoduché a prosté. Den co den stejné a den co den krásné, jak se aspoň Jørgenovi zdálo. Drost v kleci se mu neposmíval ani ho neranil. A bylo-li rybáři krušno a těžko, dovedl utišit ji poněkud jeho požitilé srdce. Rybář Jørgen naslouchal zpěvu konejšivému a jasnému. Zapomínal na špatný lov, na svoji nouzi, na urážky všech v Hameln a na krásné dívky, které měli jiní a nikdy on. Usmíval se, ukolébán zpěvem, a vše se na ubohého usmívalo. Ženy přicházely a líbaly ho. Tak zpíval. A Sepp Jørgen žil, ničeho dále nečekaje. Konec třetí kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola čtvrtá knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola čtvrtá. Milenec se jmenoval Kristián. Říkali mu dlouhý Kristián. Měl plavé vlasy a modré oči.
Měl všechno, co může mít i občan Famelon. Počestné rodiče a zachovalé jméno a úctu k radnici a kostelu. Byl zaměstnán v obchodě svého strýce v podloubí náměstí v Hameln. Byl to soukenný obchod, známý široko daleko. A již to strýc Kristiánův byl bez dětek, kojil se Kristián nadějí, že se stane dědicem. Chyba byla ta, že strýc Ondřej, třeba nemladý, neustával ve svých záletech kupce, který může platiti, záletech pohoršujících město tak ctihodné. Dlouhý Kristián činil, co mohl. Odváděl pokušení od strýcovy cesty. Dohodil mu panu Gertrud, letitou a prostou svůdnosti, za hospodyni. Strýc Ondřej měl tak málo času pro své lásky. A tak kolísal Kristián mezi úzkostí a nadějí. Kromě toho miloval Agnes. Vypravoval jí o svých starostech a bezesných nocích, kdy myšlenka na svůdnice tlačila ho jako můra. Vypravoval jí o záletech strýcových s pohoršením, kterého je schopen muž počestný a ohrožený dědic. Agnes naslouchala. Péčí její bylo, aby Kristián nevěděl o krysaři a krysař neuzrhal Kristiána. Kristián, pravda, mluvil občas o krysaři, o jeho zásluhách, jakož o tom, že řemeslo krysaře, třeba užitečné, nezdá se mu dost ctihodným a rozšafným. Agnes naslouchala a souhlasila. Kristiánovi aspoň zdálo se toto mlčení souhlasem. Krysař byl stále ještě v Hameln. A dlouhý Kristián stále kolísal mezi úzkostí a nadějí. Konec 4. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 5. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 5. Nad krásným hanzovním městem Hameln, pýchou všech obyvatelů, tyčí se vrch kopel, který jest jejich nemenší pýchou. V neděli opouštějí měšťané brány města a svátečně vyšňoření stoupají na kopel. Stoupání je prudké a pot řine se z jejich čel. Ale jak krásný pohled odtud na celé město a na celý kraj. Stoupat je nutno sosnovým lesem, stemnělým poněkud a, aniž by občané Hameln chápali, smutným. Ale nejsmutnější les pozbude smutného svého rázu, naplnil jeho veselé a rozvážné hovory kupců hanzovního města, ctihodných jejich manželek a dívek a jinochů hamelnských. Nad touto sférou, vrcholnou pro většinu, poskytuje vrch kopel jiné možnosti. Vyjdete náhle z lesa, jdete roztroušenými balvany, zbloudilými sem před staletími. Vše je zde nahé, prosté a veliké. Usaďte se a pohleďte dolů na město. Vyhřívejte se na slunci a užívejte nedělního klidu. Neboť, kdybyste kráčeli dále, dojdete k propasti. Propastce je chladná a hluboká. Nedohlédnete do ní. A hodíte-li tam kámen, padá tak dlouho. Vrch kopel má své tajemství. Propast není prý pouze propastí, ale je cestou. Tak říkají někteří smělejšího ducha, odvažující se až k okraji a zkoumající hádanku kopelu. Nikdo však neví. Říkají pouze, že cesta odtud vede pod zemí daleko. Daleko, daleko přes hory a řeky. Do Sedmihradska až. Ale říkají tak, nevědouce, od koho to slyšeli. Jisto, že nikdo dosud, pokud známo, nedokončil odvážnou tuto cestu. Jisto, že nikdo dosud nedospěl tudy do země Sedmihradské. Kterého si dne stanul krysař nad touto propastí? Prošel sosnovým lesem a holým vrchem, kde se hřály hadi v poledním slunci. Krysaře to budilo dále a dále. Stál až na okraji, mnohem dále, než se odvážil kdo z rodáků Hameln. Stál až na okraji a zdálo se, že mluví s propastí, milenkou sebevrahů. Jisto je, že propast lákala krysaře. Stál nad ní zamyšlen a sám. Občanům v Hameln nelíbil by se výraz jeho očí. Nebyla to pouze propast, ale byly to dvě propasti. Konec 5. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 6. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna.
Rysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 6. Onoho dne ležel se Jergen na palouku poblíž své chaty. Hlavu má je opřenou o kupu sena. Seno vonilo a Jergen usnul malátným a těžkým spánkem. Stalo se tehdy, že na Jergenův palouk zabloudila dvě děvčata z Hameln. Byla to Lora, dcera řezbáře Wolframa, a Ketchen, dcera pekaře Grilla. Obě měly plavý vlas a zvědavé oči a obě byly opilé mládím. Přicházely rozesmáté svou krásou a zkrásnilé svým smíchem. Spící rybář vzbudil jejich zvědavost. Připlížili se k spícímu po špičkách a dívali se do jeho tváře. Spící neuslyšel kroků. Spal. Jeho prsa zdvíhala se a klesala v pravidelném rytmu. Jeho košile byla rozhalena, bylo vidět jeho zarostlá a mohutně klenutá prsa. Lora Wolframová přisedla k spícímu. Sklonila se svým mladým a pružným tělem nad ním, zatajujíc dech, aby ho neprobudila. Ale opatrnost tato byla zbytečná. Sepjergen se neprobudil. Také Ketchen nabyla odvahy. Dotkla se měkkou svou rukou lehce kučeravých vlasů spícího. Zachvěl se lehce, jako by pod dotekem něčeho chladného a ošklivého. A přece ruce Ketchen nebyly ani chladné, ani ošklivé. Všichni v Hameln znali naopak krásné její ruce. Ale Sepjergen přesto do zachvění se neprobudil. Oči děvčat hořely zvláštním ohněm. Tento muž, tak blízký a tak lhostejný, dráždil ve snu zájem, kterého nikdy neprobudil bdící. Zdálo se, že vše malicherné, směšné a titěrné, co se pojilo k jeho jménu, ve zvědomím spáčovým se tratí. Zbyl tu muž, odpočívající v kupě sena. Kdyby to nebyl Jergen, pravila Ketchen, krčíc rameny. A Lora, dcera řezbáře Wolframa, opakovala. Kdyby to nebyl Jergen. Seděli chvíli nad spícím, roztoužené a snad něžné, drážděny neurčitými sny o rozkoši a lásce. Vlna opojení zaplavila mladá jejich těla. Co se je pudilo do náruče silného a svalnatého hocha? A seno vonilo a posečené květy v něm. Kdyby to nebyl Jergen, opakovala Ketchen trochu lítostivě, bylo by možno ho milovat. Není ošklivý a jistě, že málo kdo by se mu mohl silou rovnat. Pravili mi, že s Jergenem nejsou žerty. Příštího dne, mínila Lora. Činí vše o den později. Ožení-li se kdy, tedy jistě si na svou nevěstu vzpomene až příštího dne. Chudáček, bude mít smutnou svatební noc. Slova Lořina, končící dušeným smíchem, probudila spáče. Prvý okamžik hleděl naprosto nejistě, neuvědomiv si místa ani času. Zíral na rozehřáté tváře děvčat podivným, úžaslým pohledem. To bylo příliš mnoho pro bujný rozmar dívek z Hameln. Vypukli v nehorázný smích, smích daleko slyšitelný, vstravý, smyslný a překypující smích. Smích ženy, která by ráda hřešila. Nechápavě ani mě hleděl rybář na smíšky. Pak povstával pomalu a ještě všecek zahleděn na Ketchen a Loru. Ale to přesahovalo míru. Ketchen a Lora vzpomněli si náhle, že nebylo by radno dáti se spatřiti v společnosti Sepa Jergena, jehož směšnost vynikla tak náhle u bdícího. Zmizeli, dříve než Jergen se mohl vzpamatovati. Ale ještě z dálky bylo možno slyšet jejich neukrotitelný smích. Sep Jergen stál a nechápal. Bylo tomu vždycky tak. Konec 6. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 7. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 7. Noc byla vlahá a měsíčná. Náměstí v Hameln bylo pusté. Po nocný minul starou, pamětihodnou kašnu, píchu hamelnských, kašnu s Neptunem a Tritony. Zmizel někde v podloubí. Pak bylo ticho. Pouze u vrat domu řezbáře Wolframa, také počestný mistr pekařský Grimm, v něm měl svůj krámek. Choulilo se cosi jako člověk, ale zhroucené nějak a nelidské. Mělo to oči, och, jaké žíznivé oči, upřené na jediný bod. Když ponocný pískal opodál půlnoc, mihl se pod podloubím soukeník Ondřej,
Bera se někam k ženkám, sídlícím u svatého ducha. Jeho kruky přerušily noční ticho, ale to, co bylo zhrouceno, neohlédlo se ani. Pak tu šel ponocný, očekávání jakési zbystřilo jeho kroky, ale než ještě došel k zhroucenému, ochabla jeho pozornost a zájem. Pokrčil rameny a bral se dále. Nebylo zpropitného, nebylo ničeho. Byl tu pouze Sepjörgen. Nemluvil. Hleděl na vrata, jako by byla v jeho pohledu moc je otevříti. Ale vrata byla dobře zamčena. Řezbář Wolfram a pekař Grimm zajisté spali. Možná, že také Ketchen a Laura. Rozhodně byla okna zavřena a nebyla chuť je otevříti. Sepjörgena nenapadl ostatně dětinský pokus vzbudit pozornost. Zajisté, že zde byly drobné kamenky, hodné k upozornění. Ale je marno a celkem zbytečno upozorňovat ženu, která nečeká. Sepjörgen, třeba nemoudrý, to chápal. Sepjörgen sebou nehýbal. Neznamenalo to, že by čekal. Tu se mihl za jeho zády stín, dlouhý a ironický stín, vržený krysařem. Krysař bloudil ulicemi. Krysař mýval neklidné noci. Krysař sklonil se nad Sepjörgenem, mumlajícím tichá a přece vášnivá slova. Smějete se, ano, smějete se Sepjörgenovi. Znám vás, jsi Laura, dcera řezbáře Wolframa. Jsi Ketchen, dcera pekaře Grilla. Jste krásné a krásnější, smějete-li se. Je zbytečno říkat vám to, poněvadž o tom příliš dobře víte. Ale je něco, co nevíte a co Sepjörgen vám poví. Smějete se, ale není radno smáti se muži. Třeba by to byl pouze Jörgen. Je pravda, že chápu pomalu? Je pravda, že říkám teprve dnes, co jsem měl včera říci. A vy jste odešli, aniž bych vám odhalil svou bolest. Neposloucháte, když mluvím. Propásl jsem svůj čas, jako vždycky. Mnoho lidí se mi už proto smálo, ale není smíchu, jenž by tolik dráždil, jako smích ženy. Ho, jak jste se smáli. Krev mi stoupá do hlavy a moje pěst se bezděčně svírá. Jsem rybář, ano, ale mám pěstě, takové pěsti mám, že by mohly krásné hrdlo zaškrtit. Bílé, krásné hrdlo, jaké u vás tuším. Proč jste přišli na můj palouk? Nevolal jsem vás, nehledal jsem vás, nečekal. Přišli jste a sklonili se nad mou tvář. Snil jsem, měl jsem krásné a růžové sny. Sny, jaké mívám, když mi zpíval drost. Ale musím vám říci, že není už drozda. Zaškrtil jsem nejprve drozda. Bylo to vše, co jsem měl. Nezaspívá už. Nepotěší. V mé chatě bude ticho a mrtvo. Zkusil jsem sílu svých rukou. Je tak krásné, rdousiti. Procitl jsem ze sna. Jak řezavý to byl smích. Jako by se smálo tisíc ďáblů. A byly to pouze dvě ženy. Není radno smát se muži, třeba to byl Jörgen. Nyní je noc a vy spíte. Ale co kdyby přišlo ráno a Jörgen nepohnul se z místa? A kdo vám praví, že ten prokletý smích přestane mi znítí v uších? Nepřestane-li? Běda, Loro, běda, Ketchen. Můj drost je mrtev. Vše je mrtvo, co jsem měl. Slyším jen smích. Řezavý, pekelný smích. Krysař sáhl měkce na rameno rybářovo. Stáň, Jörgene. Rybář hleděl tupě a nechápavě. Co mu chtěl krysař? Stáň, Jörgene, pokračoval krysař. Prošel jsem mnoho krajů a viděl jsem mnoho měst. Pravím ti proto, abys vstal. Není dobře klečeti. Rybář hleděl tupě a nechápal. Výraz jeho tváře se nezměnil. Tvá Ketchen a tvá Laura tě neuslyší. Spí. Kdyby tě uslyšeli, tím hůře, Sepjörgene. Muž, který klečí, není už docela mužem. Ale Sepjörgen neslyšel. Hleděl kam si do oken nebo do prázdna. Chceš-li, Jörgene, řeknu ti celé tajemství. Pro dva lidi je jen určitá míra lásky, ohraničená a nezměnitelná. Nemiluj přes příliš, chceš-li být milován. Vyčerpáš sám všechnu lásku, určenou pro dva. Přemíra lásky, kterou dáváš, ničí možnost lásky, kterou bys chtěl bráti. To ti radí krysař, který mnoho viděl. Buď jaký chceš, nedopusť pouze, aby ti žena měla, místo co bys měl mít ženu ty. Buď jaký chceš, ani zlý nemusíš být. Je to zbytečně hrubé, rybáři. Ale jsi-li dobrý, leď se skrýti. Vstaň, Jörgene. Ale rybář sebou nepohnul. Na věži chrámu svaté Trojice odbíjely hodiny. Krysař mával rukou.
Litoval, ale nedovedl pomoci zhroucené masce u nedoslýchavých vrat domu řezbáře Wolframa. Sbohem, Jürgene, není ti pomoci, řekl posléze. Nebudeš šťasten. Ostatně, co je na tom? Štěstí není vrchol. Snad jsi zrozen pro něco lepšího, nejsi-li zrozen pro štěstí. A krysař odcházel. Nezdálo se, že by si rybář všiml jeho odchodu. Chápal všechno příliš pozdě. Mumlal cosi jednotvárného a smutného do nočního ticha. Žvatlal slova lásky a nenávisti, žvatlal sliby a hrozby. Ale vše znělo marně do noci. Krysař zaměřil zatím do tiché uličky, domku, kde bydlila Agnes. Zaklepal na okno. Okno se otevřelo a také dveře. Konec 7. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 8. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 8. V neděli po slavné mši bylo živo a rušno v hospodě u žíznivého člověka. Hospoda u žíznivého člověka byla nejslavnější a nejoblíbenější z toho, co mělo hanzovní město Hameln. Nikde jste široko daleko nepopili lepšího vína a kuchařka krčmy, Černá Líza, mohla se s kteroukoliv měřiti. Ani hlavy obce nepohrdaly vstupem do klenuté síně hostinské. Měli svůj stůl pečlivě chráněný před vetřelci. Oni okoušeli první nově došlé sudy. Oni pronášeli závažné a rozhodné slovo ve věcech kuchyně a veřejného mínění. Hostinci u žíznivého člověka uzavírali se obchody, poněvadž opatrní a rozšafní občané Hameln teprve zde se rozehřívali. Uzavírali se zde sňatky, poněvadž opatrní a rozšafní občané města Hameln teprve zde počali pomýšlet na něco, co by se podobalo lásce asi tak, jako se vrabec podobá orlu. Jestliže občana města Hameln stihl smutek, šel popítí ke Konrádu Régrovi, tak se jmenoval zavalitý krčmář, dobrý človíček, který nepohrdal poklady vlastního sklepa. Přihodilo-li se však něco radostného, bylo také popítí u Konráda Régra. Nikdo nedovedl tak bujaře sdílet radost. Oslavovali se křtiny a zdálo se, že křest koná se v domě Régrově. Oslavovali se jmeniny a podobalo se, že oslavuje Régr sám. Bylo-li třeba popíjet tiše, nedovedl to nikdo tak, jako Régr. Bylo-li nutno vypravovat i příhody, znal hostinský nejrozmarnější a nejdovádivější. Krčmář je s něčím jako zpovědníkem. Régr měl v úctě zpovědní tajemství. Ale před ním nebylo roušky ani záhad. Prohlížel své spoluobčany veselýma a soucitnýma očima. Byl to skromný muž, který, kdyby chtěl, mnoho by mohl. Ale Konrád Régr nechtěl než blaho krčmy u žíznivého člověka. Mluvilo se také o pletkách s Černou Lízou, ale kdy měl by krčmář čas hřešiti? Svůj den a svou noc, svůj úsměv i své slzy daroval hostům svojí krčmy. Jsou krčmy, kde dochází k hádkám a krvačkám. Hosté Régrovi málo kdy se pohádali, ale neporvali se nikdy. Síň krčmy měla něco konejšivého a uklidňujícího. Lidé přišli sem, rozohnění svými spory. Za chvíli jakoby je proměnila tato síň. Po sporu ani potuchy. Ne proto snad, že by se dohodli, ne proto, že by se usmířili. Zítra, a snad už dnes, až vyjdou na svěží vzduch, poznají, že nejsou ani o krok blíže. Ale zatím, jak všechno nabylo zde barev růžových. Byli v Hameln lidé, kteří s ostychem či bez ostychu doznávali, že nikdy dosud nevstoupili nahoru kopl. Ale takového člověka ve městě nebylo, aby nepobyl u žíznivého člověka. Byli v Hameln lidé, kteří s ostychem či bez ostychu doznávali, že nepoznají Končela, ba dokonce hlavu obce, burkmistra Dérika. Ale Konráda Régra znal každý. Oné neděle seděli u stolu Končelského dva ctihodní a rozšafní Končelé. Prvý, Gottlieb Frosch, byl truhlář znamenité pověsti, který byl schopen vyhověti komukoli ve městě, a ne pouze v městě Hameln. 6 dělníků pracovalo v jeho dílně. A také Gottlieb Frosch, třeba Končel, dovedl ruku přiložiti, bylo-li třeba. A práce Froschova znamenala něco. Byl to mohutný muž, skoro obr, o jehož síle ledacos se vypravovalo. Soused Froschův byl Bonifác Štrum. Byl menší a útlejší.
Svého cechu byl krejčí. Také Štruma znali široko daleko. Vypravovalo se, že sem jezdí aj s Hanoveru bohatí měšťané, aby se svěřili zkušenému oku a zkušené ruce Štrumově. Vypravovalo se, že v dílně Štrumově pracují tovaryši, kteří přebluli moře a kteří viděli Rýn a Dunaj. Taková byla přitažlivost krejčího Štruma, jehož umění dostihnouti bylo nesplněným snem sta a sta roztoužených bloudů. Bylo tudíž pochopitelno, že osobám tak ctihodným věnoval Rieger pozornost všestranou. Snažil se vyčístit z jejich očí přání sebeskrytější. Úzkostlivě dbal, aby mráček nespokojenosti, počínající zatemňovati obzor krčmy užíznivého člověka, rozplynul se co nejrychleji. Rieger se zmnohonásoboval, a přece, bylo-li třeba, dovedl zmizeti včas. Opodál stolu Končelského seděl krysař. Seděl sám. Občané města Hameln nebyli si jisti, jak se chovatí ke krysaři. Bylo jednak jisto, že vykonal městu platné služby. Bylo jisto, že jeho píšťala měla podivuhodnou moc. Naproti tomu zůstávalo něco neobjasněného a podezření vyvolávajícího. Tak například nebylo jisto, kdo je krysař, ctihodné-li jeho přátelstvo a správný-li směr jeho cesty. Bylo také nejasno, jaký je pramen jeho moci nad něčím tak drzým a tak šeredným, jako jsou krysy. Bylo nejasno, požehnal-li kněz krysařově píšťale. A kdyby požehnal, jaký to byl kněz? To bylo příliš mnoho nejasného. Občané v Hamel milovali věci jasné, a proto seděl krysař sám u svého stolu. Krysař mohl to vše pozorovat. Zdálo se však, že si nevšímá svého okolí. Popíjel tiše. A přece jsem nepřišel bez důvodu. A takový byl důvod. Při počátku svého pobytu v městě Hamel navštívil krysař radnici. Ukázal svou píšťalu a nabídl se, že vyvede všechny krysy města. Krysy byly tehda tak nestydaté, že ani radnice neušetřili. Ba krysa, šeredností ne nepodobná kryse, při svatbě počestné pany Kateřiny se objevivší, porušila kdysi důstojnost slavné a předůležité schůze končelů města Hameln. Byl to čin, který volal o pomstu. A obec, snad trochu bez rozmyslu, nezjistivší podrobnosti, smluvila s krysařem odměnu, která nyní, když krysy zmizely, zdála se poněkud přemrštěnou. Bylo to 100 rýnských, suma pro obec citelná a nepoměrná k malé námaze krysařově. Onoho dne umínil si krysař, že připomene končelům jejich slovo. Ještě pak nebylo nezvyklo u žíznivého člověka jednat o věcech obchodních, nebylo by to snad příliš nepřiměřeným. Nutno však vzíti v úvahu, že zde běželo také o věc obecní, tudíž mimořádných zřetelů vyžadující. A lze-li upomenouti Petra či Pavla, nelze tak snadno upomínati končela. Ale krysař, snadže vínem rozohněn, neuvažoval mnoho o věci. Povstal a zamířil ke končelskému stolu. Jsem krysař, pravil a uklonil se před Frošem a Štrumem. Froš a Štrum užasli poněkud nad odvážlivostí krysařovou, ale není důstojno hlav obce, aby dávali najevo úžas. A tak spokojili se s něčím, co mohlo být kývnutím, ale docela zřejmým kývnutím nebylo. Třeba občané v Hamel jasné věci milovali. Jsem krysař, pokračoval odvážlivec, a vykonal jsem smluvené dílo. Krysy odpluli dávno k moři, ale svých rýnských jsem dosud nedostal. V krčmě u žíznivého člověka nastalo napjaté ticho. Případ byl pozoruhodný, tak se dosud nikdo neopovážil promluviti s Frošem ani se Štrumem. Každý zatajil dech, nedočkav příští chvíle. Ale Froš a Štrum nebyli lidé, které by bylo tak lehko zmásti. Přehlíželi dokonce nepřiměřenost takovýchto připomínek v síni tak veřejné. Froš pokočil rameny a hbitý Štrum odvětil krysaři vážně a důstojně vývody, které den předtím přednesl v radě města Hameln učený a moudrý muž, práv a zvyklostí znalý. Především smlouva, o které mluvíte, není hotová a platná, poněvadž jedna ze stran smlouvajících se, totiž město Hameln, ovšemže byla jistě a právoplatně označena. Naproti tomu strana, které by se mělo plniti, zde se krejčí Štrum poněkud zarazil, nejsa si jist, ale povzbudiv se lokem vína, pokračoval. Přesně a právoplatně uvedena není. Ba v městě Hameln a okolí plně je neznáma. Ještě tudíž není jasně prokázáno, jste-li osobou, které by se mělo plniti, nezbývá než odročiti plnění až do té chvíle, kdy totožnost vaše s mužem, s kterým smlouva učiněna, jasně a právoplatně se prokáže.
ale také, kdyby se prokázala, nelze smlouvu považovat dle místních zvyklostí a obyčejů za hotovou, jež to neproneseno při ní rčení dle místních zvyklostí a obyčejů v Hamel nutné. K tomu mi dopomáhej Bůh. Že je obvyklé a nutné toto rčení, o tom může město Hamel mnoho svědků vésti. Krejčí Štrum napil se opětně a oddechl se zhluboka. Nepohyboval se příliš volně na této půdě. Gottlieb Frosch uznal chvíli za vhodnou ke zprostředkování. Přesto, pravil rozvážně, kdybyste prokázal svou totožnost, jsem toho názoru, že příslušela by vám mzda. A jsem ochoten, kdybyste nějak rozumně snížil své požadavky, spravedlivé nároky vaše v radě podporovati. Ale uvážíte, že není tak nesnadné vyháněti krysy. Nesmí se to přeceňovati. Zapískáte a jdou. Když to než vyrobím já lože, na které můžete spáti. Jaká to námaha, práce. A přece má dílna je celý život. Robím lože, kolébku a rakev. Je to celý svět, krysaři. Bonifác Štrum nechtěl však popustit i Frošovi docela slovo. Šaty tvoří člověka, rozhodl. Bez nich je podoben pouhému zvířeti a tropí věci zvířecí. Kdyby šatů nebylo, jak rozeznat i kněze a jak končela? Kdyby šatů neměla, jak rozeznat počestnou dívku od nepočestné? Oblékne-li kdo šat, stane se teprve člověkem. Oblékne-li pak šat, vyrobený Bonifácem Štrumem, stane se takořka občanem ctihodného hanzovního města Hameln. A je něco nad to, krysaři? Hosté užíznivého člověka podivovali se trpělivosti končelů, kteří tak mírnými a rozvážnými slovy odbyli nevhodný na tomto místě projev krysařův. Ale krysař byl dalek toho, uznat tuto umírněnost. Jeho tváře zrudly a on vstal, mávaje prudce pravicí. Jsem krysař, rozkřikl se prudce, až se zdálo přítomným, že se okna venku zachvěla. Jsem krysař a vy poznáte, že jím jsem. Není takového krysaře a nevím, bude-li ho kdy. Vykonal jsem svůj závazek, vy však ne. Mějte se na pozoru. Bylo hostům znovu se podivovat rozvážnosti končelů. Ani tento projev nepřivedl je z míry. Gottlieb Frosch pravil tichým a konejšivým hlasem, takže hosté smyslu slov nechápali. Nepochybuji, že se vám podaří věc dokázati. Nabídl jsem vám svou pomoc. A kdybyste mzdu přijal ve výrobcích mé dílny, najdete tam vše, čeho zapotřebí k životu i k smrti, dalo by se mluvit o věci. To jest, mínil Bonifác Štrum, bylo by něco na vašich požadavcích, kdybyste přijal polovinu mzdy ve výrobcích dílny mé. V celém Německu znají Bonifáce Štruma. Je pouze na vás, abyste si pomohl k právu. Ale po těch slovech, mluvených příliš tiše, aby mohli posluchači chápati, krysař vybuchl ještě prudčej. Nedbaje povinné vážnosti ke končelům, udeřil pěstí o stůl, až sletěla sklenka a rozlilo se zbylé víno. Říkáte, že chyběla slova, k tomu mi dopomáhaj Bůh. Nebylo třeba pomoci Boží. Pomohu si sám. A s těmito rouhavými slovy krysař odešel. Konec 8. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 9. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 9. Krysař přicházel neklidně síní. S rozšířenými zornicemi hleděla na něho Agnes. Její oči nedovedly se odloučit od jeho kroků. Byl ve svém hněvu krásný. Jeho oči planuly znepokojujícím ohněm a všechny jeho pohyby zkrásnily. Agnes se zdálo, jako by vyrůstal. Schoulila se bez děky více ve svém koutku u okna. Nebylo však ku podivu v této bázni nic děsivého. Opojovala spíše. Vyrůstej, krysaři, krásná Agnes čeká. Krysař přicházel neklidně síní. Nízké klenutí nedostačovalo jeho napětí. Celé světy by mu nestačily. Nereptal, nehrozil, ale jeho mlčení bylo hrozivější repotu a hrozeb. Bonifác Štrum a Gottlieb Frosch, třeba že vážení končelé města, neopakovali by tomuto mlčícímu muži svých nabídek. Krysař negestikuloval, jeho kroky nebyly hlučnější a důraznější. Odkud ten znepokojující dojem němého přecházení? Dlouho choulila se tak Agnes, neodvažujíc se slova ni pohybu. Bála se neznámé moci krysařovi, které dobře nechápala
ale které podlehla chvílemi. Bála se a milovala svou bázeň. Milovala také krysaře. Milovala také dlouhého Kristiána? Snad ho milovala včera, snad ho bude milovat i zítra. Ale nyní ho nebylo v této síni, ani v jejím srdci ho nebylo. Nikdo nedovedl tak milovat jako Agnes a nikdo nedovedl tak zapomínat ji. Po noci lásky probouzela se ráno s dětskýma a nevinnýma očima. A kdyby se kdo ptal, řekla mu přesvědčivě a prostě, nesklopivši svých jasných a průhledných očí. Nebylo to nic. Té chvíle však se Agnes bála. A té chvíle Agnes milovala. Její bázeň byla její rozkoší. Náhle, s bezděčným pohybem, pohybem, ve kterém bylo konejšení matky a lichocení milenky, objela Agnes hrdlo krysařovo. Krysař se zachvěl při doteku nahých těchto rukou. A toto zachvění posílilo váhající. Krysaři, zašeptala Agnes chlácholivě a prosebně. Ticho bylo porušeno, čar a kouzlo zmizelo. Krysař vracel se ze svého smělého letu na krotkou půdu města Hamelm. Usmíval se v návratu. Vše, čím se zabýval před okamžikem, vše, co trudilo jeho mysl, připadalo mu malicherným a prázdným. Sevřel jí železnýma rukama a mluvil, hledě do jejich slibujících očí roztouženě a překotně. Mohl bych zahubit i Hamelm. Mohl bych zničit i Froše a Štruma. Mohl bych učinit ti, že by nezůstal živé bytosti v opuštěných městských zdech. To všechno mohl bych učinit ti. Nechce se mi. Bůh žádal 10 spravedlivých, aby ušetřil Sodomu a Gomoru. Chci být i skromnější Boha. Stačí mi jediná žena. Ušetřím Hamelm pro tebe, Agnes. Jeho tvář dotýkala se její tváře. Jeho tělo jejího těla. Agnes cítila opojivou radost. Krysař je její. Chápala, jak je její. A její oči zářily touto jistotou, lijící se v srdce, jako vůně májového večera lila se do oken. Srdce Agnes, před okamžikem prudce bušící, uklidnilo se náhle. Nebylo už v něm bázně. Před krátkem připadalo Agnes, jako by krysař chmurně a znepokojivě vzrůstal. Nyní však vyrůstala ona. Konec 9. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 10. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 10. Ta noc v Hamelm byla prapodivná noc. Podivné sny přepadaly Gottlieba Froše. Zdálo se mu, že pracuje ve své dílně. Pověstné široko daleko. 1000 postelí z dobrého dřeva, královská objednávka. Jak bylo veselo a rušno. Gottlieb Frosch pracoval a dohlížel na práci. Dnes nutno dokonat i dílo a dílo bude dokonáno, buď jak buď. Vteřiny nelze propásti. Zvláštním zda tovarišům bude-li dílo hotovo včas. Ho, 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 dílo bude včas hotovo. Gottlieb Frosch zná své lidi. A dílo bylo hotovo. Hrdým zrakem rozhlédl se končel podílně. Počítal a dopočítal se. Usmál se sebevědomým úsměvem. Náhle však cítil, že není sám, který se směje. Proti němu stál krysař. Frosch pocítil cosi nepříjemného, ale snažil se přemoci tento pocit. Zvláštní mzda, pravil Wolfgangovi, přednímu z tovarišů. Zasloužili jste si ji. A mistr poklepal tovarišovi na rameno. Ale krysař nechtěl uhnouti. Krysař se usmíval. Tak, připadalo Froschovi, usmívá se ďábel. Ďábel byl slabou stránkou Gottlieba Frosche. Nemluvil rád o ďáblu. Snad, že myslel na něho příliš mnoho. Snažil se však zmoci svoji slabost. Pohleděl krysaři hrdě do tváře. Nepovedlo se právě dotvrdit i dobrou pověst slavného závodu Froschova? Podařilo se mu sformovat ve dvou slovech všecku píchu chvíle. 1000 postelí, řekl. Krysař nespouštěl z něho pohledu. Krysař usmíval se stále. Pícha Frošova tála pod úsměvem, který pálil. Ale Froš nebyl zvyklý couvnouti tak snadno. 1000 postelí, opakoval. Královská objednávka. Pouze Froši dovedl z moci. 1000 rakví, zasyčil krysař. Froše zamrazilo. Smrtelný pot vyvstával na jeho čele. Rozhlédl se. Bylo to opravdu 1000 rakví.
Frož procitl. Neusnul už podivné této noci. Také Bonifác Štrum té noci neměl dobrých snů. Zdálo se mu, že pracuje v svém závodě, proslulém po celé říši. 1000 krásných nádherných šatů, 1000 šatů, za něž by se vévodové nemuseli hanbiti. Jak rušno bylo v závodě Štrumově. Do půlnoci nutno dohotovit dílo. A dílo hotovo bude. Závod Štrumův nikdy ještě se neopozdil. Zaplatí raději dělníkům zvláštní mzdu, aby povzbudili jejich čilost. Ho, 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 poznáte dochvilnost Bonifáce Štruma. Udále lhůtu, dodrží ji. A skutečně, sotva byla půlnoc, rozhlédl se končil vítězně po své dílně. Sčítal a dopočítal se. A vypukl ve veselý, sebou spokojený smích. Ale ani Bonifác Štrum nesmál se sám. A nesmáli se to tovaryši, kteří dleli zde unavení a bledí úmornou prací. Bonifác Štrum stál tváří v tvář krysaři. Pocítil něco podobného úzkosti, ale bylo by směšno, aby končil města Hameln bál se bludného krysaře. Stýbil jsem zvláštní mzdu a dám zvláštní mzdu. Rozhovořil se Štrum takožka násilím. Kdo může říci, že bych kdy byl nedostal slovu? Ale krysař se usmíval. Tak, připadlo Štrumovi, usmívá se Satan. Bonifác Štrum nevěřil přes příliš v Boha. Neviděl ho v sobě ani v jiných. Satana věřil spíše, připadal mu pravděpodobnější. Přesto sebral všechnu svou sílu a pozvedl ke krysaři zrak. Podařilo se mu říci ve dvou slovech všechnu svou hodost. 1000 odivů, pravil. Krysař síral však na něho posměšně a němně. A úsměv krysařův lámal všechnu Štrumovu pýchu. Naposledy pokusil se končil o odpor. 1000 odivů, opakoval. Vše dodáno včas. Krysař vybukl v strašný a drtivý smích. 1000 rubášů, zasečilo to z jeho úst. Bezděčně se Štrum ohlédl. Šílená úzkost sužila jeho hrdlo. 1000 odivů proměnilo se v 1000 rubášů. A v středu rubášů viděl bledou líc vlastní, tvář Bonifáce Štruma. A druhý tento Štrum pravil jeho hlasem slavnostní formuly města Hameln. K tomu mi dopomáhej Bůh. Také Bonifác Štrum neusnul už této noci. Konec 10. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 11. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dyk. Kapitola 11. Také však krysař probděl noc. Agnes usnula mezi láskou, ale nevysvětlitelný neklid nedal spáti krysaři. Připadalo mu, že by ho někdo okradl, kdyby usnul. Ale kde může okrást krysaře? Krysař přesto naslouchal, jako by slyšel něčí kroky. Neuslyšel nic než rytmický dech spící. Ponenáhlu řídla tma. Přicházel první úsvit, časný v květnu. Krysař pozdravil tento úsvit, vracel mu Agnes. Podepíraje se opele slože, díval se na ní. Spala klidně, jak spí spravedlivý. Spala klidná a nevinná. Její tělo, útlé, křehké a čisté, leželo tu v jímavé bezmocnosti. Krysař sehleděl se do obličeje spící, který mu odhaloval úsvit. Byl to skoro obličej dítěte. Něco plachého a nižného v něm bylo, jakmile se její oči zavřely. Jakým tajemstvím dovedla se tato žena přetvořovat i v panu? Krysař, věda tuto spící, zapomínal vše, co bylo. Bylo možno přísahati, že nikdy se jí nedotkl. Nezvyklá něha, nikdy předtím nepocítěná, zalila tvrdé krysařovo srdce. Zatajil dech a seděl bez hnutí, boje se, že spící probudí a oloupí ji o toto raní kouzlo. Snila. O čem asi snila? O loutce, o dětských hrách, o motýlech, kteří ulétají? A krysaře ranila úzkost. Nikdy se mu Agnes nezdála tak krásnou a nikdy necítil, jak lehko porušitelnou a mizivou je krása ženy. O něco více, o něco méně a veta po kouzlu a po půvabu. Krysař může mnoho. Může vyvést krysy a může vylidnit města. Nemůže však zadržet čas. Agnes spala. Na okamžik zatoužil krysař probudit jí polibky, aby se zbavil svého neklidu. Ale zalekl se vlastní myšlenky. Olupoval by o něco spící.
Podivná byla tato noc, podivné bylo ráno. Krysař naklonil se nad křehkým tělem té, které se neodvažoval dotknouti vraním úsvitu. Neklid rostl v tuláckém jeho srdci. Kdo přijde, aby ho oloupil? Kdy a kudy přijde? Krysař prošel mnoha městy a mnoha zeměmi. Prošel jimi poutaje, ale nespoután. Teprve dnešní noci pocítil něco, jako by pouta. Opustil města a opustil země. A touha ho nikdy neroztesknila. Nehleděl nikdy zpět, ale kupředu. Bylo mu náhle jasno, že neopustí takto Hameln. Myšlenka, že by mohl se dáti připoutati, zdála se mu směšnou a absurdní. Ale směšná a absurdní myšlenka se vracela. A posléze nezdála se směšnou ani absurdní. Divně bylo krysaři. Srdce jeho stalo se těžkým, jako by nosilo hoře tisíců. A stalo se lehkým, jako by nosilo jejich radost. Otevřel široko oči. Toto ráno přerodilo svět. Včerejšky měly svou radost a svou bolest. Ale včerejší radost byla stínem dnešní radosti a včerejší bol stínem dnešního bolu. Kdysi, když krysař Hoch stál na dýně u moře, dálce plula loď a její plachty se dmuly. Hocha na břehu přepadla touha pozdravití cestu, ať je jakákoliv. Zdráva, lodi! Zdrávi, kteří plujete! Šťastní, kteří ztroskotáte! Hoch volal tato slova, vyzývající osudy. Muži nyní se vracela. Jak mohutnější byla však tato pozdní ozvěna. Neklid krysařů se stával nesnesitelným. Krev prudce klokotala v jeho žilách. Tělo žádalo pohyb, ruch a činy. Lehonce svezl se z lože, ale jeho pohyb probudil přece spící. Procitla na polo, pootevřela oči, dotkla se rukou čela krysařova a řekla: zůstaň. Ale to bylo, co krysař nemohl. Posečkal na několik vteřin. Agnes usnula znova. Přivřela oči a její ruce klesly bezvládně. A krysař odcházel tiše, zcela tiše. Krysař vyšel do zahrady. Jaká to byla zahrada? Keře byly nové a záhony nové, stromy sypaly tolik květů na cestu. Krysař zahleděl se na nebe. Bylo čisté a jasné a větší než včera. Den ale v prvých počátcích. Slunce ale ještě jako červánek. Krysař zahleděl se na zemi. Byla čistá a svěží ranní rosou. A také vlastní srdce bylo čisté a jasné. Spoután? Proč ne? Jaký led v těchto poutech? Jak vysoko možno se vznésti? Věž chrámu svaté Trojice je vysoko. Ale jaký nízká jeho letu? Spoután? Ano. Ale mnoho poutaje. Světy poutaje. Ranní větřík osvěžuje horké skráně. Jak lichotný to dotek. A květy voní. Množství květů všech barev a všech vůní. A kterýkoliv z nich možno utrhnouti. Všechny čekají na krysaře. Lehkým a vítězným pohybem ruky sáhl krysař po kterém si z nejkrásnějších květů. Vnitřní neklid zastavil jeho ruku. Rozhlédl se. Jak krásný byl svět. Hle, za městem Hameln rýsuje se hora Kopl. Hora Kopl je vysoko. Je mnohem vyšší než chrám svaté Trojice. Ale jeho letu také nestačí. A jsou vyšší a vyšší hory. Mnohé viděl a mnohé uvidí. Jeho letu nedostačí. A krásný svět a jak je krásno ho míti. Jak krásno míti kouzelný nástroj, který vše zmůže. Papež má moc. Co je moc papežova proti moci krysařovi píšťaly? Císař má moc. Co svede proti zvukům, které umí krysař vyloudití? Tak chtěl krysař obelstíti neklid své duše. Nebylo však možno obelstíti se. Zrak krysařův, rozhlédlý do daleka, setkal se s jakýmsi temným bodem mezi tolika jasnými a čarovnými předměty. Temný bod byl pranepatrný. Blížil se však a rostl. Nebylo to nic podivného. Byl to pouze muž, který se blížil. V chůzi přicházejícího nebylo nic mimořádného. Nebyla ani příliš kvapná, ani příliš pomalá. Občané města nemilují kvapu. Jsou však zvyklí přicházet i včas. Rozhodně byl to občan z Hameln. Tohoto muže krysař neviděl a neznal. Tohoto muže nepřál si viděti a poznati. Nejméně přál si ho viděti a poznati zvláštního tohoto rána. Ale muž se blížil určitým krokem člověka, který má cíl. Srdce krysařovo bylo ještě tak těžké, jako by neslo hoře tisíců. Ale lehkosti, která nosí radosti tisíců, nebylo už v něm. Každé dítě v Hameln mohlo krysaři jmenovat i muže, zastavivšího se u plotu. Každé dítě znalo dlouhého Kristiána. Konec 11. kapitoly.
Nahrála kudrna. Kapitola 12. Knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 12. Stáli proti sobě. Příchozí patřil zamračeně na krysaře. Podezíravé jeho oči hledali, čeho se zachytiti. Ale krysař, klidný, skoro mramorový, jim unikal. Pěst pravice Kristiánovi sevřela se bezděčně. Výraz krysařů se však nezměnil. Čekal. Kristián hledal slova a jeho pobouření rostlo tím, že jich nenalézal. Tu zalétl pohled Kristiánův od krysaře k blízkým dveřím a jeho nevraživé oko jakoby odměřovalo vzdálenost. A nepatrnost této vzdálenosti dala mu promluviti. Znám vás. Jste krysař. Krysař pohnul hlavou a mlčel. Tón Kristiánův byl jízlivý, ale jeho jízlivost vyzněla na plano. Ani rys se nepohnul v tváři krysařově. Naopak se jeho oči rozjasnily a držel svýma očima Kristiána jako žalářník vězně. Ale Kristián nechtěl se ještě smířiti se svým vězením. Promluvil opět. Co zde činíte, krysaři? Co chcete vůbec v Hameln? Krysař naklonil se k růžovému keři a utrhl jeho nejkrásnější květ. Co činím, vidíte. Voním k růži. Pichlavé oči Kristiánovi vzplanuly zlým ohněm. Vonit k růžím nepřísluší, krysaři. A jste přece krysař. Krysař, ano. Jsem k vaší službě. Topím krysy, chcete-li a chci-li. Utopil jsem mnoho krys v Hameln. Ale dnes se mi nechce je topiti. Jste v cizí zahradě, krysaři. Jsem na místě, kde cítím krysy. Páni Končelé a vy se domníváte, že není už v Hameln krys. Klamete se, jako oni se klamou. Jsou zde a tuším nedaleko. Mám proto jasný smysl, řemeslo. A nemyslete si, že jsem byl u žíznivého člověka, protože vidím krysy. Mnoho krys. Žíznivý člověk se mi nelíbí. Krčmář Rägr je příliš roztomilý a má příliš trpké víno. Jsem střízliv. Ale krysy jsou zde. Staly se pouze ostýchavějšími. Dříve byly dotěrné, až na stůl vyskakovaly. Ale kdo vám ručí za to, že se opět dotěrnými nestanou? Je to naše starost, krysaři. Dovedeme je skrotit. S pomocí mé píštěly. Ale radím vám, příteli, mějte pozor na mou píštělu. Krysy hynou, slyší-li její zvuk. A vy si nepřejte, kdy ji slyšeti. A krysař, přeměřiv zahradu v květu, domek v květu a dlouhého Kristiána, odcházel pomalými a vážnými kroky. Kristián hleděl za ním nechápavě. Nyní by byl chtěl ještě mnoho říci. Slova se tlačila na jeho rty. Ale krysař byl již vzdálen. Dlouhý Kristián zavrtěl hlavou a kráčel ke dveřím. Agnes ještě spala. Kristián hleděl na spící a hlavou mu hučela slova krysařova. Ale spící byla stále zřetelnější a krysař mizel v mlze. Agnes ještě spala. S dětským svým nevinným výrazem. Konec 12. kapitoly. Nahrála kudrna. Kapitola 13. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 13. Krysař jde. Jeho srdce je lehké. Setkání raní bylo jen mrak, který pluje a rozptýlí se. Nyní je zcela jasné nebe. Nikdy takového nebe nebylo. Všechny schopnosti krysařovi jakoby se stupňovaly, ba zmnohonásobily. Vidí až daleko do hor, slyší nejvzdálenější a nejtiší zvuky. Kráčí a jakoby sedmimílové střevíce měl, rychle ubíhá cesta. Krysař jde, ale spíše se zdá, jako by krajina okolo něho přecházela. Zdi Hameln jsou těsné, ulice příliš úzké. Krysař opouští Hameln. Opouští je, aby se vrátil? Neví to sám. Jde branou. U brány sedí žebrák. Je slepý a starý. Je skloněn chorobou i lety. Sedí a prosí. Krysař hodil mu peníz. Žebrák ho ohmatává a monotonně opakují jeho rty.
Mnoho štěstí, poutníku. Pak přijdou pole. Pracuje se na nich v raním jitru. Hlasy mužů a žen zní z nich, pronikají svěží a čistý vzduch, který dýchá krysař. Zní bujně a vesele a krysař domnívá se rozuměti řeči lidí. Opodál jsou pastviny. Pasou na nich krávy. Jak krysař mídí, pozvednou své hlavy a zabučí klidně a nasyceně. A krysař domnívá se, že rozumí řeči zvířat. A pak vstupuje krysař do lesa. Je to hájemství Panny Marie. Ctihodný a starý les. Zná všechny lásky synků a dcerek města Hameln. Zná všechny jejich rozkoše a boli. Zná štěstí a zradu lásky. Zná vzplanutí a ochabnutí. Má proto vše tajemné skrýše a útulky. Nahoře kopl, pravda, je také les. Ale jak zasmušilý je sosnový les, srovnáte-li ho s dubovým. A s dubovým lesem za jarního rána, svěžím, živým, uklidňujícím. A ve větvích starých dubů i v mlází dubovém rozespívalo se tisíce ptáků. Rozespívali se, jako by vítali nové jitro. A krysař domníval se, že rozumí řeči ptáků. Bylo však místo, kde bylo ticho. Bylo to u obrazu Panny Marie. Na místě, kde byl obraz, stal se dávno, dávno zločin. Zabili bohatého kupce, vracejícího se z trhu. Vrazi nikdy nevypátráni, ale vdova dala postavit obraz Panny na místě zlého zločinu. Podivno. Bylo tu němo a smutno. Vedli si tu psa, skučel a kňučel. A ptáci přelétali plaše, nikdy zde nehnízdíce. Tak alespoň mluvili občané z Hameln. Jisto je, že nebylo místa tišího a klidnějšího v lese. Jak vanul chvílem vítr, chvělo se listí. A krysař se domníval, že rozumí šelestu listí. Zeleň se otevřela a blízkla jí hladina řeky. Ještě svěžejší vzduch ovanul krysařovu hlavu. Zde bylo daleko, daleko od města. Nebylo stopy po chrámu svaté Trojice. Ani vrchu kopel nebylo viditi. Vlny, které míjely, netušily nic o Gottliebu Froschovi a Bonifáci Štrumovi, jakkoliv byli slavní široko daleko. Tiše plynuly vody. A krysaři se zdálo, že rozumí tichému míjení vod. Slavné bylo zamyšlení krysařovo, jako by časy a prostory v něm hovořily. Jsem minulost, pravil hlas. Jsem budoucnost, odpovídal jiný. Jsem krásná, mluvila minulost. Budu krásnější, slibovala budoucnost. Měla jsem vše, úsměvy, slzy, sen i procitnutí, děla minulost. Budu mít vše, úsměvy, slzy, sen i procitnutí, řekla budoucnost. Mezi hovorem minulosti a budoucnosti, jaká to přítomnost? Z vrcholu, na němž stál, mohl krysař přehlédnout i obojí kraj. Kraj opuštěný a zemi zaslíbenou. A z vrcholu, na němž stál, cítil krysař, jak je krásno žíti. Z vrcholu, na němž stál. Byl to opravdu vrchol? Krysař se zahleděl na hladinu řeky. Plula jí loď. Zpočátku zdálo se krysaři, že loď je prázdná. Ale záhy bylo zřejmo, že se choulí na jejím dnu spáč. Vlny unášely loď. Plula po proudu, který ji zanášel ke břehu krysařovu. Okamžik a loďka narazí. Ho, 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 volal krysař. Spící se neprobudil. Ho, ho, volal krysař znovu. A současně loď narazila o větev stromu, vyčnívající nad řeku. Prudký otřes spícího vzbudil. Zdvihl se a hleděl na krysaře rozesněnýma očima. Krysař poznal Jirgena. Nedovedl říci, proč ho rozlaďuje právě nebohý a bezvýznamný rybář, který mu nikdy nedovedl ublížiti. Usnul si, pravil. Usnul jsem, pravil Jirgen smutně a měkce. Domníval jsem se, že oni opět přijdou, ale usnul jsem a nepřišli. Nebo bych to byl zaspal? Výraz Jirgenův byl zoufale směšný, ale krysař se nesmál. Budu se muset vrátit, mínil rybář. Je to daleko a proti proudu. Bude to těžká cesta. A mé sítě jsou prázdné. Bude to hladový den. Výraz Jirgenů stal se ještě žalostnějším. Ale také nyní odolal krysař smíchu. Vzpomněl si na slova pronesená nedávné noci. Mějte ženy, ale nedopouštějte, aby ženy měly vás. Konec 30. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 14. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox.
Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dick. Kapitola 14. Krysař vracel se k Hameln. Neklid vypudil ho ze zdi města, ale mnohem dotěrnější ho tam vracel. Krysař šel po kraji řeky. Tvořila záhyby, vinula se klikatě lesem, lukami a vrbovým. V lese hrály si děti. Byla to děvčátka. Měla své panenky, panenky hrubé a neumělé. Laskala je a tiskla je na prsa, říkající nižně. Mé dítě. Krysař zadíval se na řeku. Loď Jergenova plula po ní. Na louce sekali sekáči trávu, která omamivě vonila. Jak se daří tvé ženě? Ptal se druh druha ve chvíli odpočinku. Chvála Bohu, je zdráva. Chodí už, vše je v pořádku. A dítě? Zdrávo. A hlasem veselým a hrdým řekl tázaný. Je to hezký hoch. Krysař se díval se na řeku. Loď Jergenova se spožďovala. Proud stával se silnějším. Ve vrboví, na vykotlaných vrbách, hřáli se dva starci na slunci. Bylo to mé poslední dítě a také to je mrtvo, řekl prvý smutně unaveným hlasem. Mé všechny děti žijí, ale jako by zemřeli, vzdychl soused na protějším pahýle a poposedl ze stínu, hledaje zimomřivě slunce, které uskočilo. Krysař zadíval se na řeku. Lodici Jergenovu nebylo viděti, přestože se zmírnil proud. Byl Jergen unaven? Vzdal se zápasu? Krysař šel. Jak dlouho jde, nevěděl, ale podle slunce dovedl poznati, že je pozdě. Schylovalo se k večeru. Jak dlouho půjde ještě? Také toho nevěděl. Věděl jen, že nutno jíti, aby došel včas, nežli zavrou brány města. Mnoho štěstí, poutníku, řekl někdo. Krysař se ohlédl. Není to žebrák z brány? Ale kde by se vzdal zde nebožák, který sotva od domu k domu se dovleče? Mnoho štěstí, poutníku. Znělo to posměšně a vyzývavě. Ale nyní nebyl to starý a slepý žebrák, ale dlouhý Kristián, který volal. Usmál se. Dlouhý Kristián je v krámě svého strýce. Neopováží se bez důvodu opustit i Hameln. Hameln nestrácí se lehkovážně den. Ale kdože domluví za něho? Ráno na cestě sem všemu rozuměl krysař. Lidem, zvířatům, ptákům, listí a vodě. A nyní, že by neslyšel než posměšný a vyzývavý hlas? A cože činí nepokojným jeho hrdé nitro? Krysař jde, kam chce. Stane, kde chce a odejde, kdy chce. Byl by opravdu zajat? Sáhl hrdě po své píštěle. Zajisté, je zde. Nevzal mu ji nikdo a je bezpečen sebou, dokud jí vládne. Nestratil nic na své moci. Pouze klidu nemá krysař. Blíží se večer. Vrátí se včas? Neuzavrou mu brány města? Co by to znamenalo pro krysaře? Je mu tak nutno přespat v Hameln? V městě před krátkým časem, ještě mu cizím? Mnoho zemí a mnoho měst prošel krysař a k žádnému, opustiv je jedenkrát, nebyl puzen tak neodolatelnou mocí. Krysař chce se vzbouřiti a opravdu se vzbouří. Usmyslí si přespat venku. Položí se opravdu do měkké trávy. Noc je vlažná a krásná. Chce vidět i hvězdy. Chce být daleko lidí. Leží v trávě, ale země začíná ho pálit a neklid se stupňuje. Krysař je poražen. Vstává. A jeho porážka bere na sebe masku vítězství. Snad, že by se nebál vrátit do Hameln. Kdože může zapovědět návrat? Má ještě své účty v říditi s ledakým. Jsou tu, dejme tomu, Froš a Štrum. Jsou tu všichni končelé. A je tu dlouhý Kristián. Proč vzpomíná na dlouhého Kristiána? Co to má co činit s tímto? Je mu lhostejný jako kámen u cesty, který jsme minuli. Nezná ho a nechce ho znáti. Proč se vrací stále mu na mysl? A proč jeho myšlenky vracejí se k domu, který opustil ráno? Neměl ho opouštěti nebo neměl se vraceti? To je jasné. Krysař dovede přeze vše jasně mysliti. Rychleji, rychleji kráčí krysař. Ale krok jeho není tak lehký, jak byl ráno. Sedmimílové střevíce zmizely nebo ztratily svou moc. Krysař, zdá se, jde jako všichni ostatní lidé. Jde jako končelé z Hameln. Jde jako Kristián. Jenomže trochu zrychlil krok. To není hodno končelů. Kristián spíše smí si to dovoliti, čekali bohatý zákazník. Ale zákazník nečeká krysaře.
Nečeká ho snad vůbec nikdo. A přece vrací se krysař do brány města Hameln. Je ještě otevřeno, bohu dík. Krysař rozhlédl se, že bráka tu nebylo. Odplazil se domů? Mnoho štěstí, poutníku. Jak ho pronásledovala tato bezvýznamná slova? Jakým posměchem ho šlehala? Proč posměch? Není radno, smátí se krysaři. Občané v Hameln nyní většinou spí, ale mohli by být i probuzení k něčemu málo příjemnému. Tak rozumuje krysař. A zatímco rozumuje, zavírá se strachotem za jeho zády brána města. Krysař se ohlédne. Brána je zavřena a jemu připadá, jako by se za ním zavírala nastražená past. Konec 14. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 15. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 15. Od poslední návštěvy krysařovi u žíznivého člověka uplynula řada dní. Nepřiměřená slova jeho při odchodu řečená vzbudila rozruch v krčmě. Nikdo si předtím, a bylo mnoho spytých v krčmě Regrově, nedovolil opovážlivého výroku proti rozšafným končelům města. To mohl učinit pouze někdo přespolní. Někdo, o jehož minulosti a původu nic se nevědělo, ale vše se mohlo mysliti. Příštího dne hovořilo se všeobecně o hrozbách krysařových. Třetího dne stala se významná jakási událost. Stázi Wolframova, choť burkmistra v Hameln, porodila dvojčata a zemřela téhož dne. Vážná, ba smutná tato událost přetřásána s účastí, vzpomněl si sice ten či onen během večera na krysaře, ale hrozby tohoto nepřipadaly už tak nebezpečnými. Když uplynul ještě den a nic se nepřihodilo, zmizel neklid, který nebylo možno dříve popříti. Rozhodně bylo pouhým tlachem, co se ještě včera jevilo nebezpečnou hrozbou. S krysařem mluvilo víno, chované v sklepě dobrého Régra. Krysař pil ho dobrý ročník. A pak se zapomínalo vůbec. V městě Hameln zapomínalo se rychle. Včera milovali a dnes nevěděli ničeho o tom. Včera nenáviděli a dnes to byla pohádka pro děti. Včera se báli a dnes chodili Bonifác Štrum a Gottlieb Frosch klidně pod podloubím náměstí. Krysař nevěděl, co ho táhne k žíznivému člověku, kam nehodlal nikdy už vstoupit. Šel bezděčně, skoro v zamyšlení. Procházel klikatými uličkami, neslyšel vábivých hlasů ani milostného šepotu. Šel, až se ocitl na náměstí před chrámem svaté Trojice. Na chrámu, vysoko mezi chrliči, byl ďábel s posměšnou a cynickou grimasou. Ďábel, který si asi jest svou věcí jist. Jeho kozlý obličej nakláněl se nad Hameln. A jeho tvůrce dovedl skutečně vložit něco démonického do jeho rysů. Častokrát zadíval se krysař na pokušitele, kráčeje tudy. Také dnes přivábil jeho zrak. Kozlý obličej hladil jasnou měsíční nocí. Krysařovi se zdálo, že slyší syče zlomyslný smích. Ohlédl se? Nebylo tu nikoho. Smál se to ďábel nahoře? Krysař nebyl pověrčivý ani zbabilec. Zahleděl se nahoru a nesklonil svého zraku. Co chce ten kozlý obličej nahoře? A co chce mu jeho zlomyslný smích? Krysař hleděl a nerozuměl tomuto smíchu. Tolik však chápal, že je to smích nepřátelský. Nuže, dovedeli se smáti tam nahoře, proč nesestoupí k němu? Uvidí, bojí-li se krysař. Ďábel smál se ještě. Nyní však zdálo se krysaři, že rozumí jeho slovu. Jdi, šeptal ďábel. Krysař rozuměl. Ano, chce, aby šel k žíznivému člověku. Toť moc, která ho pudila. Co ho tam čeká? Jaká osidla nastrojil ten nahoře? Buď jak buď, krysař půjde. Ďábel smál se ještě. Krysař to věděl, třeba ho neviděl. Kráčel už temnou uličkou k žíznivému člověku. Po ulicích zdvihal se vítr. Když míjel krysař zahradu Uršuly, vdovy po pláteníku Lampovi, zdálo se mu, že všechny květy v zahradě chvějí se zimou. Ale třeba vítr, který se zdvihl, pičel dotěrně a nepřívětivě, nezachvěl se krysař. Konec 15. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 16. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem.
Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 16. U žíznivého člověka bylo pusto. Stalo se to tím, že přišel cizinec v černém plášti magistra a řetězem na hrdle. Cizinec, jehož jména nikdo z domácích neznal. Hned po příchodu cizincově počalo být některým podivně. Cítili neklid a tvrdili, že cizinec páchne sírou. Pomalu se hosté vytráceli, vrhajíc znepokojené pohledy na stůl, kde seděl cizinec sám. Poslední host odešel krátce před vstupem k krysařovým. Byla to příhoda, nepříliš příjemná pro krčmáře, ale krčmář neměl odvahy zakročit i včas. Nyní bylo pozdě, nedalo se už nic zachrániti, zkazit však mnoho. Tato úvaha činila Régra opatrným. Nedovedl však zatajit své mrzutosti. Přecházel síní zamračeně a skoro nevrle. Pouze když přiblížil se k stolu, u něhož dlel cizinec, vnutil své tváři strnulý a namáhavý úsměv. Pouze černá Líza byla veselá. Její rozpustilo ztroslo vyprazňováním se krčmy. Měla naději, že bude moci dříve k svému milému. Když vstupoval krysař, zastavil se na okamžik na prahu, rozhlédaje se. Poté, aniž uvědomil si zvláštnost svého chování, prošel skoro celou síň a usedl u stolu osamělého hosta. Změřili se. Muž v černém hávu magistra měl bledé, vyhublé tváře a dlouhý černý vous. Jeho pohled byl spytavý a neklidný. Chvílemi chtěl se mnoho tázati a chvílemi mnoho zamlčoval. Připadalo, jako by chtěl stále rozplynout se a uniknout. Komu? Čemu? Černá Líza napěla sluch. Hostinský Régr napěl sluch. Snad nyní se něco doví o záhadném a málo vítaném cizinci. Cizinec hleděl na krysaře pohledem člověka, který se setkává s dávným známým a který se s ním nesetkává nahodile. Jste krysař, pravil. Ano, řekl oslovený. A zdálo se mu, že chápe. Je to vyslanec toho nahoře. Čekám zde na vás. Kdo vám řekl, že přijdu? Krysař se tázal, ale byl si vědom toho, jaká přijde odpověď. On, odvětil muž v hávu magistra, tlumně poněkud svůj hlas, aby Černá Líza a Régr neslyšeli. Pak vypukl v tichý, tlumený smích. Z jeho očí šlehl oheň. A teprve nyní zdálo se krysaři, že se tyto oči, dosud přimhouřené, rozevřely docela. On, opakoval krysař po cizinci. A co chce? On ví mnoho, zašeptal cizinec. On dovede mnoho. Kdo jste, cizinče, a co mi chcete? Tázal se krysař zamyšleně. Muž v černém hávu usmál se opět. Jsem magistr Faustus z Wittenberga, muž, kterému on slouží. A co mi chcete, magistře? Jsme bratři, krysaři. Přišel jsem vám podat ruce. Krysař nemá bratří, krysař je sám. Nepotřebuji nikoho. Pravíte tak a klamete jiné a klamete sebe. Potřebujete ho. Dovede velmi mnoho. Více, než si dovedete představiti. Chcete, abych vám to ukázal? A magistr pokynul krčmáři, aby přinesl nové láhve. Když se tak stalo, nalil svou sklenici až po okraj a vyprázdnil jedním douškem. Jeho bledé tváře se zardily vínem i rozčilením. Před hodinou jsem byl ve Wittenbergu. Věříte tomu? Snad. Není pro mě hranic. Není pro mě nemožností. S jeho pomocí? Ano. A zač vám slouží? Vidím, že se dorozumíme, krysaři. Povím vám vše, co chcete. Hledáte pravdu, příteli? Chcete poznání? Topím krysy, magistře, toť můj úkol. Jste stvořen k něčemu většímu, než abyste topil pouze krysy. To není vše, krysaři. Chcete ještě více. Miluji Agnes. Milovat ženu není lepší, než topiti krysy. Chcete více. A řeknu vám, čeho třeba. Po Wittenbergu říkají, že jsem prodal duši ďáblu. Nevěřte tomu. Především není duše, to pravím já, magistr Faustus z Wittenberga. Ale srdce je, a já jsem prodal své srdce. A nový dušený smích zjitřil neklidné nitro krysařovo. Nechci prodávati ani kupovati, vybuchl. Nepotřebuji nikoho, jsem silný. Klamete se, krysaři. Doznáte kdysi jistě, že jste se klamal. Myslel jsem také tak. Kolikrát jsem se mýlil, co jsem ztratil času i sil. I síly se mohou vrátit, čas se však nikdy nevrátí. A nyní? Nyní jest vše lehké a snadné. A nestálo to mnoho,
Pouze srdce. Srdce je zdrobná a zcela zbytečná věc. Lidé však umírají na zbytečné věci. Máte píšťalu, krysaři. Co byste mohl učinit z vaší píšťaly? Mohl byste být vládcem života a smrti. Mohl byste těšit a ubíjet. Nevěříte? Mám vám ukázat, co může? Mám vám ukázat, co mohu? A magister ukázal na kocoura, vypasaného a líného, který předl u krbu. Vidíte toho kocoura? Chcete, abych z něho učinil tygra? Učiňte, děl s úsměvem krysař. Magister zamumlal nesrozumitelná slova a učinil podivný pohyb, znamení kříže, jež končilo gestem posměšným a rouhavým. Poté skřížil s výrazem sebevědomí ruce na prsou. Nuže, pohleďte. Krysař upřel pohled na kocoura. Nepohnul se ani. Předl klidně u kamen jako dříve. Poté zahleděl se krysař na magistra. Oči magistrovi byly plny hrůzy a pýchy. Beze vší pochyby byl pro něho kocour tygrem, hotovícím se ke skoku a zkroceným pouze jeho mocným pohledem. Magister uchopil ruku krysařovu a šeptal mu konejšivě. Jest hrozný, ale nebojte se, nám neublíží. Váhal 2-3 vteřiny, chtěje se nasytit svým děsem. Pak promluvil opět jakási nesrozumitelná slova a učinil svůj zaklínací pohyb. Poté se obrátil na krysaře tázavě. Nyní věříte? Krysař zavrtěl hlavou. Nestačí vám to? Učiním více. Chcete vidět palác kalifů? Chcete vidět Alhambru? A znovu magistr šeptal a gestikuloval. A znovu naplnil jeho oči úžas věcí uzřených. Ale krysař neviděl Alhambry, magistrovi tak zřetelné. Viděl jen okrouhlé dubové stoly krčmy Régrovi. Pohled plný očekávání, který upěl magistr na krysaře, přešel v pohled zklamání, již nechápe nechápajícího. Ještě ne? Ještě nestačí? Magistr se zamyslel. Učiním více, pravil posléze, hledě na černou Lízu, která pochychtávajíc se pohybům neznámého hosta, stála ve dveřích. Vy jste tuto ženu. Je hrubá, sprostá, ubohá. Chcete, abych z ní učinil Helenu, pro níž se vraždili trojští a achajci? Chcete, abych smil zníkal orgií a hnus hříchu? Mohu to a učiním tak. Krysař mlčel a magistr opakoval svůj pokus. Zamumlal opět svou formulku, hledě na černou Lízu, která se svíjela bujným smíchem. Ale smích Lízy nezmátl magistra. Zvedl opět ruku, jako by žehnal a nedožehnal. Vy jste, toť ona! Krysař, slyše jásavá slova magistrova, pohlédl nejprve na něho. Magistr viděl nepochybně něco vzácného a krásného. Byl všecek opojen a zmámen. Jeho oči nedovedly se odloučit od jednoho bodu a jeho ramena se rozepěla, jako by chtěla prázdno obejmout. Nebylo pochyby. Pro něho byla to pohádka, kouzlo, zázrak, neuvěřitelný a veliký zázrak. A krysař, skoro s jakousi bázní, zadíval se nyní na to, co mělo být Helenou. Ve dveřích stála ještě černá Líza, příliš skutečná, jak ji znalo celé město Hameln, jak ji znali všichni její milenci. A smála se hrubým a hlučným smíchem. Pohyby magistrovi a výraz jeho exaltovaných očí bavili ji patrně. Toť ona, šeptal magistr opojen. Toť Helena, jest krásná. O, jak je krásná. A rozepjatá jeho ramena chtěla sevřít neuvěřitelný zázrak. Setkala se v prázdnu, to však nesklamalo touhu magistrovu. Ramena magistrova svírala prudce a horoucně neviděné. Krysař, přítel jasných a určitých věcí, pocítil úzkost, jako by stanul na vratké a sypké půdě, která se pod nohama propadá, vždy zrádněji a rychleji. Jeho ruce dotkly se stolu, byl pevný. Jeho ruce dotkly se sklenice, byla pevná. Povstal, také chladný kámen pod nohou byl pevný. Magister trval chvíli ve svém opojení, pak se téměř násilím protrhl z něho. Odříkal formulku a učinil svůj pohyb. Jeho oči ztratily svůj lesk. Bylo to spíše vysílení, nežli klid. Teprve nový doušek vína vzpružil magistra, který pohledl vítězně na svého spolustolovníka. Ale neuzřel v očích krysařových opojení ani víry. Zklamaně a cize zíral magistr na krysaře. Nevěříte ještě? Ne. Neviděl jste? Ne. Magistr se zasmušil. Vadí vám vaše srdce, příteli. Muž, který hloubá, neměl by nikdy mítí srdce. Uvidíte, že na ně zhynete. Bude vás škoda. Bude škoda vaší píšťaly, stvořené k lepším věcem.
Jste můj bratr. Jste více než můj rodný bratr. Lituji vás. Já vás také lituji, odvětil krysař mírně a bez stopy posměšku. Ale sotva, že dořekl, magistr Faustus z Wittenbergu zmizel. Krysař dlal sám u okrouhlého stolu. Nebylo tu nikoho v síni, kromě rozespalého Régra a rozesmáté Lízy. Régr opíral se o sloup, vyděšen a znepokojen tím, co se událo. Také černá Líza, zmatena náhlým zmizením cizincovým, nesmála se už. Viděl jste? Tázal se Régr. Krysař pokynul mlčky hlavou. Zmizel, nic už jiného nescházelo. Poslední dobou podivní lidé navštěvují město Hameln. Krysař mohl ze slov krčmářových vycítit i urážku. Neodpovídal však, zabývaje se ještě příliš zmizelým magistrem. Mlčení krysařovo nemohlo vrátit i krčmářovi klid. Zmizení znepokojovalo ho z jiných, vážných důvodů. Věděl bych rád, zaplatil-li aspoň svou útratu. Na mou věru, tento magistr nebyl z nejméně žíznivých a nezaplatil-li. Ale obavy krčmáře, spěchajícího rychle k stolu, u něhož nyní krysař seděl sám, byl zbytečný. Na místě, kde seděl před chvílí ještě cizinec v černém plášti, magistr Faustus Wittenberga, ležel zlatý peníz. Régr, neuklidněn ještě zcela, vzal peníz do ruky a zkoumal, je-li pravý. Jeho zkoumání dopadlo nepochybně příznivě, neboť pravil uklidněn už a skoro usměvavý. Tento peníz je pravděpodobně z dílny Ďáblovy, ale za zlaťák Ďáblův možno koupit více nežli za groš Andělův. Krysař vstal, zaplatil a odcházel pomalu. Ostrý vítr fičel ulicemi a šlehal do tváří krysařových. Když se ocitl před chrámem svaté Trojice, zahleděl se krysař do výše, tam, kde si šel Ďábel se smát. Nakláněl se ještě nad Hameln. Bylo možno říci, že se ještě směje. A bylo možno slyšet i jeho slova, posměšná a jízlivá slova. Jdi, jdi ještě, krysaři. Konec 16. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 17. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dyk. Kapitola 17. Stála ve dveřích, jako tenkrát, když krysař lehké mysli a lehkého srdce vstupoval do města Hameln. Ale nesmála se. Horečně, upjatě hleděly její oči do nočního temna. Stála čekajíc, jak se zdálo, ale nečekala štěstí, nýbrž osud. Stála přibita na dveře, jako na svůj kříž. Tiché kroky krysařovi ozvaly se a blížily. Horečka roztoužení nezachvěla však mladým tělem Agnes, jako tolikrát. Bezvládněji jen a rezignovaněji oddávala se neznámé tíze. A její oči nevzplaly očekáváním. Zírali dále sklesle, bez naděje a víry, že by mohla kdy ustoupit noc. Ale toho všeho neviděl krysař. Jen bílý stín u dveří zahlédl. Zrychlil krok. Celá jeho touha rozletěla se k Agnes. Na všechno pozapomenul v své touze, na zradu končelů Hameln a jejich nesplněné sliby, na bledého kouzelníka, který sám sebe okouzlit nedovede, na toho, jenž smál se na výšinách chrámu svaté Trojice. Daleko je doktor Faustus. I ďábel je daleko té chvíle. Čeho by mohl hledat i v tichém a zapadlém domě, který skrýval lásku krysařovu? Krysař šel. Šel, zavíraje oči. Klidně mohl tak kráčeti, znal příliš dobře cestu. V pravý okamžik rozevřel náruč, aby pojal do svých pevných ramenů rozkvetlé a teplé její tělo. Předevčírem, včera ještě zulíbal jeho přivřená víčka žhaverty a nahá ramena stiskla jeho hrdlo. V pravý okamžik rozevřel náruč. Ale stalo se něco podivného. Tělo, jehož se dotkl, nekladlo odporu, ale také života v něm nebylo. Nebo alespoň nějaký staký schladný, znepokojivě mizející život. Nepocítil horkých polibků, nezaslechl šepot rozkoše a lásky. Agnes, vydralo se z krysařových úst, ale jeho slovo nedovedlo zapudit strašidel. Krysaři, zašeptla ta, kterou měl v náručí, ale hlas její zněl z tak nepřístupné dálky, že sotva krysař doslechl. Bylo to slovo,
ne však odpověď. Na čase bylo, aby krysař rozevřel oči, jako rozevřel náruč. Nebylo pochybností. Svitu měsíčním choulila se zde u dveří žena, kterou miloval. Ale tvář její byla bledá, skoro synalá. Krysař rád by byl věřil, že tím vinen pouze odlesk měsíce. Ale zdálo se mu náhle, že slyší smích. Ďábel, který pokoušel krysaře, se stoupil pomalu z věže svaté trojice. Přiblížil se lstivými kroky za krysařovými zády, zapadlý tento kout. Ze zahrady, za rozkvetlým bezem, zněl jeho přitlumený chechtot. Jinak bylo ticho. Ale krysař rozuměl smíchu a rozuměl tichu. Věděl, že nutno se ptáti. Věděl však též, že dostane se mu kruté odpovědi. Krysař nebyl však zbabělcem. Odhodlal se přece k nebezpečné otázce. Co je ti, Agnes? Hlas krysařů zněl tiše a konejšivě, jak jen mohl krysařův hlas. A jeho ruka měkce se dotkla bezvládného a smutného těla milenčina. Oči Agnes rozevřely se široce. Bylo v nich něco neskonale plochého a bezradného. Neunikala, poněvadž nebylo možno uniknout. Nebránila se, poněvadž nebylo možno se ubránit jí. Krysaře ranily tyto beznadějné oči, ustupující osudu. Sevřel Agnes prudčeji, tak prudce, jako při prvém setkání. Ale co zbylo jiné než tenkráte? Bolest ještě byla, ale rozkoš vyprchala. Mluv přece, Agnes, naléhal krysař. Pověz, co tě bolí. Tvé mlčení je krutější všeho, co bys mohla říci. Ale krysař zarazil se při svých posledních slovech. Sevřelo to jeho srdce mučivou otázkou. Bylo tomu opravdu tak? Agnes učinila těžký a slabý pohyb někoho z mdloby procitajícího. Pojď, zašeptala tiše a sklíčeně. Bylo zjevno, že složila ruce a dala se vésti, fatalismem slabé ženy, prudkým násilnickým proudem. Ale kam jí zanese? Šli. Také tuto cestu mohl krysař znáti, třeba kráčel temnotou. A přece klopítnul. Klopítnuv vzpomněl si náhle na dlouhého Kristiána. Ku podivu, dlouhého Kristiána, jako by jindy nebylo. Krysař nepocítil nikdy žárlivosti. Kristián připadal mu něčím neškodným a marným, čím se zbytečno zabývat. Ale té chvíle ranila ho ta myšlenka. Jeho hrdost utrpěla krutou ránu. Nachýlil se k Agnes, kráčející před ním tmou, takže cítila jeho horký dech, otázal se prudce. Je to Kristián? Neodpověděla. Tápali oba němě noční tmou a třeba ji znali z minulých nocí, stala se jim náhle cizinou. Hodiny byly na věži. Jednotvárný tento zvuk rozesnil krysaře na 3-4 vteřiny. Ale pak ho probudil zoufalý a bezútěšný výkřik Agnes, která kdysi se tak usmívala do jarní noci. Můj bože! Konec 17. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 18. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dick. Kapitola 18. Po výkřiku nastalo mrazivé ticho. Krysař donesl Agnes na blízké lože. Nebyla by došla, její síly byly vyčerpány. Krysař sklonil se nad jejím bílým tělem, čekaje marně slovo, vysvětlení, zpověď. Nic nepřicházelo. Vteřiny byly krutě dlouhé. Agnes se neprobouzala ze své mdloby. Dýchala slabounce, sotva slyšitelně, a krysař cítil v nočním tichu neklidný tep vlastního tuláckého srdce. Čekal. Přes Hameln šla noc. Všichni odpočívali mezi dvojí malostí, mezi dvojím hříchem a dvojí bídou. Všechny ukolébávalo domácké a drobné štěstí, které štěstím nikdy nebylo. Všichni odpočívali, kromě krysaře. Nezapomeňme však na Sepe Jürgena, zatoulaného v bezmocné touze. Také Sepp Jürgen byl tak zhroucený a ubohý jako Agnes. A přece zdála se dnes jeho bída mizivou a nepatrnou. Přes Hameln šla noc. Všelijaké šly noci přes Hameln. Krysař se pamatoval na kterou si z nich. Byla to noc, kterou strávili tak neklidní Štrum a Froš. Noc, kterou krysař probděl. A opět vtírali se vzpomínky. Posléze procitla Agnes. Jak bylo pozdě?
Krysař nevěděl. Vše bylo věčnost, zoufalá a krutá věčnost. Její ruka hledala jeho ruku. Krysař sklonil se nad Agnes. V měsíčním svitu byla její bledost ještě bledší a děsila krysaře. Oči obou se setkaly. Hleděl vážně a pátravě, ale v jejich očích nenašel bázeň, pouze smutek. A z jejího hrdla, němž slova tak dlouho umírala, řinula se náhle slova tím bolestnější, že nevyčítala. Stalo se. Nemohu za to. Nemám ho ráda. Cítím, že ho nemám ráda. A přece se to stalo. A slabá Agnes nabyla náhle sil k prudkému a vášnivému výkřiku. Zapne, zapne. Nechci jeho dítě. Nechci je, nechci je. Vztyčila se napolo na loži, svírajíc ruku krysařovu, jako ji svírá tonoucí. Krysař sebou ani nepohnul při krutých slovech Agnes. Stál jako socha, jako přízrak, ale jeho srdce sežel ho mráz jediné vteřiny. Nezbyla v něm nežli krutá bolest. Zapne, opakovala Agnes. Pak klesla opět na lože. Bezvládná ležela na něm s uštvanýma očima toho, jenž dlouho marně hledal cestu a nemá už sil dále ji hledati. A krysař skláněl se nad Agnes, nepohnutý a chmurný. Chtěl promluvit, nemohl však. Chtěl odejít a nedovedl. Chtěl odvrátit zrak a nebylo lze ho odloučit od propasti této zoufalosti. Podivný okamžik. Měl představu letu, úžasného letu, ale zcela jiného než onoho jitra. Celý život hřměl kolem něho a někam mimo. Volali vzdálené hlasy, zvonili číše, zněl smích a jásot. Zvony hlaholily jako v slavné dny. A pak to ticho, pak to strašné ticho. Krajiny míhaly se před krysařovýma očima. Překonávaly se krásou. Měl smavý půvab jihu a přísnou krásu severu. Plynuly řeky, tyčily se hory, hlučela města, bouřila moře. A pak bylo prázdno, strašné prázdno. Tváře žen se zamíhaly v dáli. Žen bílé i tmavé pleti, žen různých plemen a zemí. Šli, šeptajíc se něhu a lásku. Šli, kynout se na pozdrav. A potom přišla noc. Úžasný a překotný let. Vše zmizelo a krysař necítil. Všechny odešly a krysař nelitoval. Daleko, daleko k novým obzorům letilo jeho pyšné a prudké srdce. Nezakotvit, nestanout. Agnes, Agnes, čím upoutala Agnes krysaře? Byly krásnější ženy, byly opojivější ženy. Spojuje hoře více nežli rozkoš? Oči Agnes hleděly rezignovaně a sklesle. Neopakovala už své zap, ale v jejím pohledu nebylo radosti a naděje. Pouze bol. Ale bol ten byl nehlasný. A tělo Agnes bylo chladné a nehybné, jako tělo ženy, kterou ubili. Krysař stál nad touto Agnes. Hory valily se na jeho srdce. Těžké byly rozpomínky. Vteřiny byly dlouhé, ale přece míjely. Počínalo se šeřiti. A krysař vzpomínal ještě na svůj odchod a na setkání s dlouhým Kristiánem u vrátek zahrady začasného jitra. Odešel, aby mu učinil místo, není-li pravda? A krysař snažil se urovnat i své myšlenky, násilím zmoci odboj svého srdce. Zajisté, že je nutno opustit i Hameln. Za hradbami města osvobodí se jeho srdce. Ptáci zpívají tak vesele na cestu těm, kdo jdou v stínu starých dubů a v úpalu polních cest. Mnoho krásných a podivuhodných věcí čeká a uvítá. Krysař viděl mnoho, neviděl však vše. Nač vzpomínat ti nahoře, jež je za námi, ač myslit ti na dveře, které se za námi zavřely. Opustit Hameln. Ale v jeho vzpomínce ožil nedávný den, kdy také opouštěl Hameln. Příliš vhod dlouhému Kristiánu. Odešel domněle svobodný a vracel se spoutaný touhou. Nejasnou zprvu, vždy však mocnější a krutější, která ho hnala zpět. Zpět k protivným hradbám hnusného města, města malých životů a malých srdcí, kam zabloudila krysařova láska. Zajisté, že je také dnes možno opustit i brány Hameln. Ale kam dojde krysař? Na jak dlouho dovede utéci před svými vzpomínkami? Zůstati. Jen jak možno zůstati? Nesnese pohledu na Agnes. Nesnese pohledu na onoho muže. Nelze mu žít v Hameln vedle dlouhého Kristiána. A krysař? Co chce ještě krysař v městě, jehož krysy, neopatrný, příliš záhy vyhubil? Jaký to krysař, nesvobodný a přikovaný nepochopitelnými pouty? Ale co zbývalo, nebylo-li možno odejít z Hameln ani zůstati?
Agnes hleděla na krysaře svýma rezignujícíma očima. Četla v jeho myšlenkách a v jeho srdci. Nečekala ničeho. Chtěla jen zahledit se ještě na okamžik na tuto drahou a zachmuřenou tvář. Četla v jeho myšlenkách a v jeho srdci. Jdi, pravila smutně a tiše. Krysař odmítl posuňkem. Ale Agnes stála tvrdošíně na svém. Prosila o jeho odchod jako o milost. Jdi, krysaři, jdi kamkoliv, zapomeň. Já, a zde její hlas zněl zcela tiše a měkce, jako doznívající hudba, já, krysaři, nemohu. Neodejdu, zahučel krysař. Je zbytečno odcházet, chceme-li se vrátit. Nevrátíš se, krysaři. Pokusila se o úsměv, který rozesmutnil krysaře. Nebylo co říci, čím těšiti. Nesla těžké břímě, ale kterak ulevit ti přetížené. Jdi, krysaři, naléhala Agnes opět. Jsem unavena. Jsem k smrti unavena. Na krysaře padala nízká klenba síně. Chtěl by něco zlomit prudkým a energickým pohybem, vykřiknout, býti. Nebylo koho. A Agnes naléhala. Odcházím tedy, řekl krysař, ale přijdu zase. Přijdeš tedy ještě, odpověděla Agnes tiše. Naschledanou, krysaři. Stiskla němě jeho ruku. Odcházel. Agnes hleděla za ním, tehdy ještě, kdy ho tu dávno nebylo. Snad by nebyl krysař odešel, kdyby byl viděl výraz jejich očí. Konec 18. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 19. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dick. Kapitola 19. Jsi smutná, Agnes, pravila matka. Agnes se neusmála po celý den. Agnes nepromluvila po celý den. To vyburcovalo i unavené srdce matčino. Není to nic, konejšila Agnes. A s pokusem býti rozmarnou a lehkou tázala se. Víš, po čem se mi stýská? Chtěla bych slyšet i pohádku. Udivena pohlédla matka na Agnes, kde nečekala méně nežli slova dceřina. Říkávala jsi kdysi pohádky. Je už tomu dávno. Stýská se mi. Kdo ví, nezapomněla-li jsem všechny, odvětila matka. Tolik pohádek. A jedna z nich byla o hoře Kopl. Té si jistě ještě nezapomněla. Ne. O hoře Kopl a o sedmihradské zemi. Vypravuj mi tu pohádku. Pohádku o hoře Kopl a o zemi sedmihradské vypravovali odedávna matky v Hameln svým dětem. Činila vrch tajemnější a lákavější. Pohádka vypravovala o sedmi hradech, které obklopují krásné údolí, jemuž není rovno na světě. Sedm hradů brání údolí. V sedmi branách stojí po sedmi rytířích v plné zbroji, aby nedali proniknout do údolí hoři ani žalu. Lidé jsou dobří v sedmihradské zemi. Neubližují si, ani se neraní. Není tam hříchu ani viny. Nebe je jasné, nebe je čisté. O, jak je krásno sedmihradské zemi. Chcete, děti města Hameln, vyjít v tento pozemský ráj? Není nic snadnějšího. Vystupte na kopl. V propasti, která se tam otvírá, je brána do sedmihrad. Nutno však jít tmou a nocí, smutnými a vyčítavými hlasy. Jenomže projdete-li tím vším, jak je vám rozkošně a blaze. To vše znala Agnes a to vše slyšela. A na to vše vzpomínala dnes. Jak zní ta píseň o zemi sedmihradské? Pamatuješ ještě? Matka kynula hlavou a zpívala slabým, třesoucím se hlasem. Sedmihradská země, krásná jako sen, konejšivě, jemně, budí spáče den. Sedmihradská země, smutek konejší, silnější v ní plémě, lidé šťastnější. Hoře, zradu, vinu, plaší stráže kol, v sedmihradů stínu, není žal ni bol. Zpěv unavil matku. Agnes pokračovala sama v písni začaté. Sedmihradská země, krásná jako hřích, lesy hučí temně, nepřehluší smích. Je to země jasu, je to jiný svět. Zpívá moře klasů, šeptá květu květ. Umí srdce zhojit čarokrásným snem. Dej nám, Bože, dojít v sedmihradskou zem.
Vroucně a touhy plně zněla závěrečná slova v ústech Agnes. Matka sepěla Maně své zhublé, suché ruce. Naklonila hlavu a dumala. Agnes přistoupila tiše k zamyšlené. Má matko, pravdu pohádka? A kdyby neměla pravdu, co zbývá, než jí uvěřit? Zbohem, matko, jdu se projít. Je krásně, je jasno. A přijde-li Kristián? Může čekati. A krysař? Může jít za mnou. A v zamyšlení dodala. Jdu nahoru, kopo. Matka vstala zneklidněná. Buď opatrná, Agnes, slib mi, že budeš opatrná. Budu, matko. A Agnes šla. Ve dveřích ohlédla se na matku, kynula jí na pozdrav a zpívala poslední verše písně. Dej nám, Bože, dojít v sedmihradskou zem. Konec 19. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 20. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 20. Řeka je časem jako přítel, který uklidňuje a těší. Lehce plynou její vlny. Hladina je lehce zčeřena. U břehu v průhledné vodě rejdí rybky. Sáhněte a dosáhnete. Pak přestává voda býti průhlednou, nepřestává však býti tichou. Lehce plynou její vlny. Na člunu kolébá se rybář. Výletníci zpívají veselé písně, milenci jedou tiše a šťastně. Až jste-li unaveni dnem, byl-li příliš krutý jeho žár, byla-li cesta plna prachu, hle, jak trpělivě čekají vody řeky. Řeka dává vše, rybáři ryby, duši klid, tělu čistotu. Řeka je však časem jako nepřítel a úkladný vrah. Vystoupí náhle z břehů, zaplaví kraj a trhá střechy a domky. Rve půdu a rve život. Nenasytně sahá po všem, co se dá vzíti. Odnese kmeny stromů, odnese kolébku. Někdy také odnese dítě. Daleko, daleko nese svou kořist. Do jiných řek a do moře. Ale uklidní se opět a opět plynou lehce její vlny. Někdo přichází k řece znaveným a váhavým krokem. Jde smutný a tichý. Usedne na břehu a dlouho pozoruje vody. A vody míjí a míjí a šeptají důvěrná konejšivá slova bolesti, truchlící tam na břehu. A stín člověka, ne člověk sám, zdvihne se náhle rozhodnut. Tam, kde je řeka nejhlubší, vrhne se do konejšivých vln. Vrhne se do nich, aby jich ševelem umlčel hoře. A vlny ševelí a plynou, voda šplouná, aby je do břehu. Jinak je ticho. Toť řeka opět jako těšitel. Konec 20. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 21. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 21. Dlouhý Kristián mnul si veselé ruce, procházeje jizbou sem a tam. Vrátil se do domu Bernta, pasíře, kde bydlil, z návštěvy u strýce Ondřeje. Strýc byl vážně churav. 3 dny jim zmítala horečka. Pana Gertrud poslala pro kněze. Strýc sotva, že ho poznal. Duchovní úticha nevrátila mu klid. Chvílemi blouznil, chvílemi chtěl vstáti a jít k žíznivému člověku. Chvílemi mluvil o ženách a o růžích, chvílemi zpovídal se z hříchů. Z jakých hříchů? Dlouhý Kristián byl vesel. Dědictví je už na dosah ruky. Budoucnost jevila se mu růžově a vábivě. Dědic strýce Ondřeje není ledakým. Hameln uvidí, co učiní Kristián z toho dědictví. Agnes je jeho, budoucnost je jeho. Dveře se rozletily prudce, rušíce drsně krásné sny. Do síni vstoupila matka Agnes. Byla jako mátoha a jako přízrak. Její tichá, plachá chůze jindy mlčky omlouvala její přítomnost. Ale žena, která přicházela dnes, především hledala. Celý život uprchl z bledých tváří do očí. Oh, oči matky!
Jak dlouho hledala toho dne, jak marně hledala. Ptala se nejprve sousedů, neviděli jste Agnes? Šla ulicemi Hameln a zastavovala chodce. Odbyli ji nevrle, odpovídali vyhýbavě. Viděli ji, ale nepamatují se už, zdali tomu dlouho. Šla tudy, nemohou však říci, zdali včera nebo dnes. Občané Hameln mají jiné starosti, než všímati si ledajaké dívčiny jdoucí ulicí. Svěsila hlavu a šla, tázajíc se znova. Neviděli jste Agnes? Neviděli jste mé dítě? Řekli jí posléze, že šla k řece. V ulici poblíž řeky bydlel Kristián. Věděl snad Kristián o ní? O, oči. O, neklidné a tázavé oči. Ulpěly na Kristiánovi jako odsouzenec na naději v milost. A její rty, třesoucí se neřečenými slovy, němě prosily. Kristián přistoupil k ní a chtěl jí konejšiti. Ale též on cítil, že nebezpečno konejšit neznámou bolest. Co se stalo? Ptal se zneklidněný. A matka promluvila posléze svá jediná slova, jedinou větu. Neviděl jste Agnes, moje dítě? Kristián se vyděsil. Stín krysařů vzdvihl se, straše ho. Vzpomněl si na neklid Agnes, nevysvětlitelné její smutky, vyhýbavé odpovědi. A přece, říkal si Kristián. Co je s Agnes? Ptal se udýchaně. Nevím nic o Agnes. Řekněte mi přece, co se stalo. Nedočkal se však odpovědi. Matka, slyšíc slova, která jí brala naději, vypukla v šílený smích. Její bolest byla nad její síly. Kristiána zamrazil tento smích. Napadlo ho, že by měl něco učiniti. Nechápal však co. Šílená smála se chvíli divoce a drásavě, pak zmizela ze dveří, aniž si Kristián uvědomil její odchod. Šla domů, smějíc se. Děti šly za ní. Smála se strašným svým smíchem. Chvílemi přerušila smích a rozespívala se. Zpívala píseň o zemi sedmihradské. Konec 21. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 22. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dyk. Kapitola 22. Tak ji našel krysař, který také hledal marně. Našel ji, zříceninu něčeho, co bylo. Našel ji sedící v koutku a hrající si s pestrým vyšíváním, práci odešlé. Když vstoupil krysař k ní, ukázala mu chlubivě a dětinsky vyšívání Agnes. Poté vypukla znovu v smích. Krysař vzal ji za ruku. Snášela to trpělivě, ale lhostejně. Jinak byla veselá. Její šílenství bylo milosrdné. Krysař čekal netrpělivě. Snad, tak si říkal, přijde přece jasný okamžik. Co se stalo s Agnes? Bál se všeho, nevěda nic. Šílená jistě něco věděla. Věděla o odchodu Agnes? Věděla vše? Šílená se smála a hrála si. Žvatlala chvílemi něžná a pošetilá slova. Slova lásky, která se skrývala dlouhá léta za mlčením a lhostejnými slovy. Mluvila s tou, které zde nebylo. Hladila vyšívání, jako by to bylo její hrdlo. A krysař čekal a čekal. Vzal ji do ruky a snažil se jí přiměti, aby mu pohladila do očí. Spírala se, pak však povolila. Její oči se zahladily na něho, jako na někoho, s kým se nám podařilo provést pěkný žertík, a vypukla znovu v smích. Ale krysař nedal se zmásti. Hleděl pevně do jejich uhýbavých očí. Kde je Agnes? Ptal se tiše a velitelsky. Zasmála se znovu. Stiskl více její ruce a jeho pohled spoutával roztěkané její myšlenky. Vraceli se poslušně. Agnes odešla, smála se krutě stařena. Agnes odešla do země sedmihradské. Kde je země sedmihradská? Jděte nahoru kopl, chichotala se šílená. Jděte nahoru kopl, snad tam čeká. A vypukla v nevázaný smích, který krysaře mrazil. Vzpomínal na pohádku o zemi sedmihradské. Vzpomínal na večer, kdy ji Agnes vyprovovala. Agnes s úsměvem děcka a ospalýma očima. Chápal rázem, že je konec. Nechal Agnes vzít a Kristián ji vzal. Nechal Agnes odejít a Agnes odešla. Bylo to vždy totéž. Bezradný smutek sevřel jeho srdce sotva bijící. Dusil se pod svou bolestí.
Tu jeho ruka nahmatala bezděčný nějaký předmět. Dotkl se své píšťaly. Jak mohl zapomenout na píšťalu? V ní je všechna jeho moc a kouzlo. Nechtěla kdysi Agnes, za prvého večera, aby vší silou zapískal na píšťalu? Tehdy se bál. Dnes se nebojí. Nic není jiného, co by mohlo ulevit jeho bolesti. Nic není jiného, co by mohlo přehlušit hrozný smích této šílené. Nic není jiného, co by mohlo pomstit jeho za Hameln. Ať si mluví končelé o Sturínských. Ne proto zazní krysařova píšťala. Konec 22. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 23. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dick. Kapitola 23. A krysař zapískal na svou píšťalu. Nebyl to však tenký, tlumený tón, kterým vábil myši. Zvuk zněl plně a mocně. Srdce při něm prudce zabušilo, krok bezděčně se zrychlil a probouzelo se. Tiše, o, tiše, vše, co dřímalo hluboko vnitru. Ale jak rychle tato píseň šla ze snu v život a z života v smrt. Jaké to tragické a veliké vzpětí. Jak jímavý a nezapomenutelný hlas. Krysař pískal. Šílená slyšela zvuk píšťaly. Smích její schladl na rtech a mizel. A náhle, poslední ozvěna jejího smíchu se ještě vracela, vypukla v pláč. Slzy kanulí z očí. Bylo jí, jako by Agnes brala ji za ruku a děla jí. Pojď. Šla za krysařem. Krysař vyšel na ulici. Mocně a silně zněla jeho píšťala. Kdo ji uslyšel, propadl krysařovi s vodu. Ustal od své práce a šel. Nedořekl slova a šel. Pradleny praly na dvoře domu Erdhartova. Byly mladé a svěží a hovořili o svých milencích. Ale krysař hvízdal a zapomněli na bělostné prádlo i na chtivé milence a šli za krysařem. V dílně Frošově pracovali tesaři. Robili lože a chválili krásu svých milých. Ale píšťala krysařova nedala jim dokončit práci a hovor. Šli za krysařem. Elsbet, květinářka a dohazovačka, přemlouvala právě počestnou Susu Telšovou, sirotka, sloužícího u radního Lamberta. Cinkala zlatými dukáty, opíjejícími sluch i oči. Ale právě když Susa podléhala svodům staré kuplířky, líčící dobré bydlo a blahý osud, zazněla píseň krysařova. A Elsbet i Susa šli za krysařem. Dělníci v dílni Štrumově stříhali vzácná sukna. Slyšíci však zvuk píšťaly krysařovi, nechali vzácné látky a hovoru o dálných mořích a velikých přístavech a šli tam, kde zněla píseň krysařova, zároveň vábivá a teskná. Míjeli krčmu u žíznivého člověka. Krčmář Hrégr stál ve dveřích v nízké své čepičce, vždycky připraven skloniti se a usmáti. Černá Líza stála za jeho zády, ukazujíc se a skrývajíc, vždy připravena usmívat se a milovat. Píšťala krysařova odvedla Régra i Černou Lízu, jako bere dravá voda břeh. Píšťala krysařova probouzela staré sny a staré hoře. Zhýřilec naklonil svou hlavu. Za zvuku píšťaly viděl matku, dávno mrtvou, hladící čílku kučeravého hocha, jehož dávno není. Za zvuku píšťaly viděl smutné oči děvčete, které zhanobil. Za zvuku píšťaly viděl svoji budoucnost. Prázdné, bědné, hanebné stáří. Rejířka Dora, nejnestoudnější v městě, vzpomněla si na hocha s modrýma očima, kterého kdysi dobře milovala. Vzpomněla si na smrt zrazeného. A vzpomněla si na všechny ty, kteří pak přišli. A vzpomněla si na opovrženlivé pohledy těch, kteří plaše odcházejí před svítáním. A vzpomněla si na vrásky, které ráno viděla zrcadle. Píšťala krysařova roznicovala jiskry, dávno uhaslé popely, vracela dávno zašlé a zapomenuté. Stále rostl počet těch, kteří šli za krysařem. Radnice se vyprázdnila. Div divů, ctihodní končelé šli za ním. Chrám svaté Trojice se vyprázdnil. Šli za ním kněz, kostelník, ministranti, šli za ním kajícníci i svatebčané, truchlící a doufající. Píšťala krysařova pudila dále. Zástup šel mlčky za ní. A ve všech těch zašlých srdcích, zubožených duších,
zaprášených cestou, zkažených hříchy, ve všech těch srdcích vzbouzela se čistá jaká stouha. A píštěla krysařova, když promluvila o bílých šatečkách družičky, úsměvu, dítěti, čistotě prvého snu, když promluvila o tolikerém hříchu a tolikeré zradě, o tolikeré neřesti a tolikerém kalu, o tolikeré bídě a tolikeré únavě, rozjásala se opět. A mezi pestrým zástupem lidí z Hameln, sledujícím krysaře, radostně nějak to zašumělo. Nebylo nikoho, kdo by neporozuměl. Ano, jde se v zemi Sedmihradskou. Ano, země Sedmihradská čeká. Ano, je možno jinak žíti. A všichni, muži, ženy, děti, opouštěli blátivý život Hameln v touze, kterou napovídala krysařova píšťala. Matky tiskly nemluvňata prudčej na svá prsa. Bude to jiný život, krásnější život. A starci, téměř nad hrobem stojící, zrychlili krok. Je ještě nutno urvati několik dní, několik hodin, několik vteřin krásnějšího života. Konec 23. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 24. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař napsal Viktor Dick. Kapitola 24. Pouze se Pjörgen stál a nechápal. Viděl dav, jdoucí za krysařem. Slyšel zvuky slibující a toužící, ale necítil s davem a píštěla k němu nemluvila. Nechal všechny z Hameln přejít, oddán svému osudu. Jeho hladové oči hledaly Ketchen a Lory. Marně. Sepp Jörgen, jehož osud byl chápat příliš pozdě, osaměl také tentokrát. Zástup ho minul, jako ho dosud všechno minulo. Zástup šel za písní krysařovy píšťaly. O, jak je krásná Sedmihradská země, dovedeli touha po ní tolik spáčů probudit. Píšťala krysařova hřměla a šepotala, plakala a jásala. Slibovala nepoznané rozkoše a neskalenou radost. A všichni, když slyšeli, uvěřili. Uvěřil i lichvář Mos, který neuvěřil nežli zcela jisté záruce. Průvod krysařův prošel všemi ulicemi města. Chvílemi zněla píštěla, jako by krysař přece jen někoho volal. Někdo chyběl v zástupu a nebyl to Sepp Jörgen. Píštěla zasténala úpěnlivě a něžně. Ten, kdo chyběl, nedostavil se však. Na okamžik zaváhala píštěla, jako by slzy ji zatopily. Na okamžik pouze zápětí zněla jasně a vítězně. Zázrak země Sedmihradské. Posléze opustil průvod Hameln. Počal stoupati po svazích hory Kopo. Les zašuměl nad hlavou tisíců, kteří slyšeli. Neúnavně zněla krysařova píšťala. Zpočátku zněl z ní časem výsměch všemu a všem. Výsměch podobný smíchu ďábla na chrámu svaté Trojice. Zpočátku zněl z ní časem hluboké stony, jako by neohrabaná čísi ruka dotkla se bolavého srdce. Píštěla tichla, neutichala však. Plna vzrušení a víry odplavila vše kalné a zmatené. A cesta byla jasná a vše bylo jasné. Krysař šel a rostl svou písní. Byl vysoký, nyní však jako by o hlavu převyšoval všechen zástup. O, moci píštěli krysařovi. Přerodila Hameln. Skřísila svět dávno odumřelé, rozpálila srdce dávno schladlá. Lidé z Hameln, dobrého hanzovního města, nemysleli už na prodej a koupy, na zisk a ztrátu. Roztoužili se neznámými jindy touhami, rozesnili nesněnými dříve sny. O, moci píštěli krysařovi. A nepřerodila krysaře samého jeho píštěla? Nemyslel už na malichernou mstu, na malou zlobu, na froše Štruma, nemyslel dokonce na Kristiána. Cítil bolest, ale více touhu. Píseň píštěly očistila bolest krysařovu. Očistila myšlenku na Agnes. O, země Sedmihradská. Srdce jeho jistě o ní někdy snělo, ale teprve píštěla učinila ji skutečnou. A jak zněla mocně a jasně píštěla, opakoval si krysař. Ani vina, ani hřích. Cesta je jasná a jasný je cíl. Není nutno vrhnout se v propast, abychom dosáhli ráje? Agnes tou cestou šla. Dostihne? Ano, dostihne Agnes. Lid Hameln šel za svým chmurným a zamyšleným vůdcem, za velitelskou a mocnou písní jeho píštěly.
strhovala je a pudila dále. Dále až k bráně. Klopítali cestou a necestou, padali, aby vstali a šli dále. Slyšeli jen krysaře a viděli jen krysaře. A jak kráčeli, otevřela se náhle před nimi propast. Krysař stál nad propastí, chmurnější a velebnější. Mocně a slavně zněla píšťala. Nikdo z Hamel nezastavil se před branou. Nikdo, kromě sepa Jergena, zamyšleného nad hladinou řeky. Všichni prošli za zvuků píšťaly s důvěrným úsměvem a rozepjatou náručí. O, země sedmihradská! Všichni prošli a mizeli bez hlasu. A chmurný a němý vůdce pískal a pískal. Dav řídl za zvuků písně krysařovi. Posléze krysař osaměl nad propastí. Vzpomněl na Ano, řečené jarního večera. Vzpomněl Agnes, která ho předešla, ale kterou možno dohoniti. Naklonil se nad propastí. Bylo ticho, zvláštní ticho. Píštěla padla z krysařových rukou. A jeho píštěla znamenala život. Zvuky její jakoby ještě doznívaly v pádu. Zvuky její vedly krysaře, jako vedly dav. Ano, odpovídal krysař němé propasti. A také on hledal bránu. Tak odešel krysař a ostatní z Hameln. Není však jisto, došli-li do země sedmihradské. Konec 24. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 25. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dyk. Kapitola 25. Řeka plyne. Plyne, nerušena osudy. Rybářský člun se houpá na řece, ale Jergena nenapadá rozprostříti sítě. Sedí na člunu a dumá. Těžko by pověděl, proč je mu smutno. Nechápe ještě, ale počíná tušit. Je ticho. Ticho. Je nedělní den a bylo by třeba zvoniti k požehnání, ale zvon chrámový se neozývá. Je nedělní den a měšťané Hameln, jejich ženy, synové i dcerky, měly by se procházet i po březích, ale hráze jsou pusty. Je nedělní den, den, kdy se vyfintění hejskové a rozesmáté frejířky posmívají nejvíce Jergenovi. Dnes však se nikdo nesměje. A se Jergen, který tušil, počíná chápat. Stalo se něco. Vzpomíná na průvod, který šel za krysařem. Vzpomíná na bledou krysařovou tvář. Sepp Jergen chopil se vesel a zamířil ku břehu. Přivázal loď a ubíral se k Hameln. Ulice byly pusty. Krámy byly pusty. Krčmy byly pusty. Sepp Jergen šel pod loubím. Jindy této doby bylo zde živo. Dnes ani člověka. Krok Jergenův zní nějak zlověstně na chladných kamenech. Jergen stanul u kostela. Žebráci a žebračky nestály u vchodu. To ho udivilo. Jergen šel dále. V kostele bylo ticho. Mnohem zlověstněji ozýval se zde rybářův krok. Pokropil se svěcenou vodou, ale jeho oči viděly stále prázdno. Prázdno v lavicích, prázdno před oltářem. Pod klenbou chrámovou bylo takové ticho, že Jergen domníval se slyšeti hovor dvou andělů na oltáři k sobě se choulících. Ozvěna vlastních kroků ho děsila. Kráčel tiše, po špičkách, a přece hluk kroků rušil zaklaté ticho. Jergen posléze chápal, že stojí tváří v tvář ukřižovanému. Všichni odešli. Je posledním mužem Hameln. Posledním člověkem v Hameln. Úžas této myšlenky schroutil rybáře málem. Zachytil se stěží schodiště prázdné kazatelny. Zvuky píštěly krysařovi, ožily v jeho paměti. Zaniknuvší tóny teprve nyní ho podmaňovaly. Kouzlo, kterému podlehli všichni v Hameln, podmanilo rybáře, přeživšího okouzlovatele. A rybář kráčel po stopách krysaře a těch, kteří šli za ním. Kráčel, domnívaje se slyšeti zvuky píštěly. Konec 25. kapitoly. Nahrála Kudrna. Kapitola 26. knihy Krysař. Toto je nahrávka LibriVox. Všechny nahrávky LibriVox jsou volným dílem. Pro více informací o projektu nebo možnosti dobrovolničení, prosím navštivte LibriVox.org. Nahrála Kudrna. Krysař, napsal Viktor Dyk. Kapitola 26.
slyšel vše, co slyšeli lidé z Hameln. Hoře, lítost a naději. Píseň tragického rozpětí a píseň tragičtějšího osudu. Ale takřka už na odchodu z města slyšel něco, čeho neslyšeli odešlí. Otevřeným oknem tichého domku zněl k němu pronikavý nářek dítěte. Opuštěné nemluvně plakalo. Sepp Jörgen nebyl posledním člověkem v Hameln. A Sepp Jörgen, divno to říci, chápal. Otevřel dveře a vstoupil do pustého příbytku. V kolébce málo kryto peřinkou leželo dítě, drobný baculatý tvor. Převalovalo se bezmocně, třepetajíc nožičkama o stěnu kolébky a bíjíc ručkama do prázdna. A jeho nářek zněl jako rozkaz. Rozkaz, který nemohl být vyslechnut v prázdném městě, v prázdném domě, v prázdné síni. Sepp Jörgen stál tu bezradně. Co může učinit ti pro dítě? Má hlad? Jak ukonejší jeho hlad? Dítě, zaslechnuvši kroky, rozplakalo se prudčeji. Sepp Jörgen sklonil se nad kolébkou a vzal dítě do své náruče. Bylo to děvče. Sepp Jörgen hýčkal dítě. Ale tu si vzpomněl nad hladovým nebožátkem na vše. Na pusté ulice v Hameln, na zmizelou Ketchen a Loru. Na zástup odešli s krysařem. A znovu zněla jeho nitrem melodie smutná a lítostivá, a pak jásavá a vítězná. Rozhledl se ještě po opuštěné síni, po neumytém nádobí, po zbytcích chudého oběda. Nic zde nebylo, co by ukonešilo hlad nemluvněte, marně hledajícího prsmatčin. Neškoleným, neumělým hlasem zapěl Jörgen u kolébavku dětí z Hameln, píseň o zemi sedmihradské. Pěl a hýčkal dítě. Ale dítě znovu zaplakalo. Chtělo pít. Nevědělo o jiné touze. Jörgen o ní věděl. Pláč dítěte splýval s echem písně píšťaly krysařovi, teprve nyní zvučícím. Splývali v mohutný proud, který strhoval rybáře. Ústrky a běda přišlého života šly před ním. Sepp Jörgen vyšel s dítětem na ulici. Bolest a touha poděli ho nahoru kopl, za ostatními, za krysařem. Stoupal se svým řemenem rychle, jako ten, kdo ví, že schodí je záhy. Neohlédl se po opuštěném Hameln. Co bylo mu po městě, jež nedalo mu než rány a smích? Také srdce Jörgenovo snilo kdysi o zemi sedmihradské. Také jeho srdce snilo o jiném životě. A ten zdál se býti na dosah ruky. Všichni našli cestu. A Jörgen? Poslední muž z Hameln došel k bráně země sedmihradské. Propast otvírala se před ním. V její hloubi je cesta. Z ní zněly hlasy, lákavé a svůdné. Co chceš, o rybáři, v Hameln a v celé své zemi? Tvá touha je marná, tvá láska je marná. Marný je tvůj sen. Co zmůže tvá práce? Co zmůže tvé rozpětí? Co zmůže tvá smrt? Lovíš v řece. Jak je bídná tvá kořist, rybáři? Země sedmihradská čeká. Jiný život čeká. Nikdo už se nebude tam Jörgenovi smát. Ketchen ani Lora neutekou od tebe. O rybáři, jak nedočkavě objímají tam nahá ženská ramena. Ale stalo se něco zvláštního. Křik dítěte překonal zvuk píšťaly krysařovi. Dítě plakalo ještě. Chtělo pít. Nevědělo nic o zemi sedmihradské. Pláč dítěte dojal posledního muže z Hameln. Pláč nemluvněte překonal jeho touhu. Kynul bezmocně rukou na pozdrav někomu, kdo navždy odchází. Rozloučil se s propastí. Potom odešel hledat ženu, která by dala napít dítěti. Konec 26. kapitoly. Nahrála Kudrna. Konec knihy Krysař napsal Viktor Dyk.